Tak, dobrý večer. Já bych vás rád všechny přivítal na půdě Skalského institutu. Jsem moc rád, že jste přišli. A pro ty z vás, kteří jste zde poprvé, bych rád jenom zmínil, že Skalský institut má otevřeno každý den, včetně víkendu, takže se určitě zastavte na kávu, protože přece jenom káva za 25 Kč na Staromáku, super cena. A co se týče vůbec jak fungování Staromáku, tak doporučuji podívat se na facebookové stránky. Máme tam nejenom mediální akce, jako je ta dnešní, ale třeba akce o cestování, ekonomii či ryze skautské akce. A k té dnešní debatě, která nese název prezidentské volby v USA a vliv médií, bych rád představil naše dnešní hosty. A tu první je jediná dáma na panelu, paní Anna Šavit, vedoucí katedry marketingové komunikace a PR Univerzity Karlovy. A naším druhým dnešním hostem je pan Krištof Kozák, také vedoucí katedry severoamerických studií Univerzity Karlovy. Co se týče dnešní debaty, technicky bude to trvat tak 2 hodinky přibližně, plus minus, uvidíme, jak se rozvine diskuze, ale je nás tady hodně, takže věřím, že naplníme teď časový limit. A s tím, že první část bude věnovaná hostům a jejich úvodním slovům, se vyjádří problematice, a ta větší část bude věnovaná vašim dotazům. A jenom vzhledem k minulé debatě bych vás rád poprosil, jestli byste se přihlásili ve chvíli, kdy budete mít nějaký dotaz a nějak se vizualizovali a vás pak následně předám slovo. Takže to je z mojí strany všechno a já bych rád předal slovo naší dnešní jediné dámě na panu, paní Ničovi. Děkuji. Dobrý večer všem. Já samozřejmě děkuji Skautskému institutu za pozvání. Je to velká věc a je to docela legrační, já bydlím nedaleko odsud a i tak jsem si nebyla, jestli to najdlo a našla jsem to. A je to tady moc pěkný. Děkuji, že jste si na nás našli čas. Spíše je otázka, když jsem se snažila zjistit, o čem máme mluvit, tak nám bylo řečeno, nebylo nám toho řečeno moc, záleží to na vás. Samozřejmě asi všichni sledujete, co se děje. A mně vždycky přijde zajímavé, když se nějaké celostátní téma stane zajímavé jako globálně. A teď si otevřete CNN a vykoukne na vás Donald Trump. Podíváte se na Facebook, vykoukne na vás taky, podíváte se na Instagram, nebo na mě, vykoukne všude, nevím jak na vás. A samozřejmě se můžeme bavit o té kampani, můžeme se bavit o tom, to bude asi víc taky prostor pro Krištofa, který je amerikanista, na rozdíl ode mě a mě rozumím víc těm kampaním, o tom, co se děje tečka. Dneska možná se zaznamenali, že mexický prezident se rozhodl, že nepojede do Ameriky. To je taková věc, já jsem byla v New Yorku 2007-2008, kdy vrcholil ten boj jako McCain a Obama. A teď trošku možná pod sebe zajímavé vám přiblížit tu americkou mentalitu. Já jsem se možná měla zeptat, kdo je smutný a kdo je nešťastný. Kdo by šel házet kostky do McDonalda? OK, dobře, tak. A oni se nepřiznají. To je druhá věc. Jsou chytrý. Tak vrcholil v tom roce 2007-2008 vrcholil prostě ten souboj. Já jsem jednou přišla domů a měla jsem to někde několikrát říkala, měla jsem time a na obálce byl McCain a moje spolubydlící mě skoro chtěla vyhodit, co to jako nesu domů. A já jsem říkala, prostě to je fajn, že podporuješ Obama, jak si něco přečti o tom McCainovi. Ona si přečetla poprvé v životě článek o republikánovi. Holka, která chodila jako na školu, ve které možná zníte na Kolumbijskou univerzitu, to znamená, přinejmenším by člověk čekal, že se podívá na ty dvě věci. A v tom je taky ta Amerika specifická, že prostě ty názory jdou zleva doprava, jsou velký. A druhá věc je, kterou mě dorazila, že se mě ptala, jestli máme taky v Čechách, jestli ve všech restauracích dělají Mexičani. A já jsem jí nechtěla jenom jako, povedlo se mi ji nezesměšně, na 3 sekundy jsem se zastavila a udělala jsem tu paralelu, řekla jsem ne, u nás, jako když už někdo někde vypomáhá, tak jsou to většinou lidi teda z Ukrajiny. A jenom mě jakoby překvapilo, a to je přesně podle mě, Catherine teďka jako běhá a s plakátem, na kterém jsou pravděpodobně vaječníky a hází nějaký věci do výlohy. Tak. To je jedna z věcí, pak samozřejmě tímto nechci snižovat ty protesty, ale to je jedna z věcí. My spíš myslíme, jak jsme se tady bavili, zaujímavé takový cynický postoj, že čím víc protestů, tím bude Trump silnější. A pojďme se spíš bavit o tom, jako o čem se protestuje, proč se o tom protestuje, možná jaká pozice bude v České republice, to nikdo neví. Nevím, jestli Krištof ví, kdo bude ambasador. Asi možná budeme všichni doufat, že to nebude paní Trumpová. Já nechci do toho jako vstupovat, ale já bych si zrovna myslel, že ta situace je tak špatná, že by to bylo jako dobrý, ale bohužel vím ten důvod, proč ona to nebude. A proč by to bylo dobrý, což je totiž jakoby zajímavý, jakoby zkusme se na to podívat tak jako pragmaticky. Kdyby to byla Ivana Trumpová, tak vlastně není špatný mít někoho, kdo má pravděpodobně mobil na prezidenta. Bylo by to asi poprvé v téhle zemi, kdyby se dělo něco jiného, než
A to je další věc, že okolo toho samozřejmě panuje veliká hysterie. Okolo toho všeho. Je to zajímavé, v roce 2008, když vyhrál Obama, nebyly zdaleka takové velké protesty od příznivců McCaina a tak dále. Ta doba je jiná, je to samozřejmě všechno akcelerováno i tím, jak se to dokáže spojit. Teď se objevují různé články, že třeba ten Women March organizovali lidi, velký donoři, kteří podporovali Hillary Clinton a tak dále. Co pro mě, když to vztáhnu k tomu, čemu já rozumím, co mě zaujalo, protože v roce 2008 se říkalo, wow, Obama měl... Ne, to je důležitá, to je hodnota. Uvolněné publikum, záruka úspěchu. 2008 to bylo jako Obama, My Bow tehdy, pak se to změnilo na My Barack Obama, jeho stránky, ze kterých získával podporovatele, že nejlíp dělal web. 2012 zvládnu nejlíp sociální média. A teď všichni samozřejmě říkali, že Donald Trump dělá všechno špatně a teď se začíná zase říkat, že vlastně ta média zvládl sociální úplně nejlépe. A já jsem dneska ráno při jedné snídani s kolegou, který je z Belgie, se bavila a pak jsem se přiznala, že jsem jako, prostě vám to přiznám, jako fascinovaná Ivankou Trump, tou mladší, ne tou velkou. A vlastně ta celá věc vychází jenom z jejího Instagramu. Já nevím, jestli se na to podívali, nechci tady šířit nějaký vir, ale schválně se na to podívejte. Na těch fotkách ona buď to běhá a stará se o tři děti, je prostě neuvěřitelně krásná, nehybne se, ani když je uragán, tak se jí nehybne vlas. Do toho si odskočí na konferenci, kde propaguje ženská práva, pak přiletí Ameriku, kde podporovala svého otce. Potom v té kampani se najednou objevil nekonečný počet jako potomků Donalda Trumpa. A všichni tam jako spolu šťastně podporovali toho otce a do toho zase se jako řešilo to její manželství, pak se řešilo, že vlastně ten její manžel, o kterém nikdo jako nic nevěděl a který právě trošku jako trdlo, vymyslel celou tu kampaň, že je vlastně úplně nejlepší. A ona pokračuje jako v těch obrázcích a ten šok je, protože já na Twitteru a na Instagramu jsem sledovala samozřejmě, co dělá jako Obama, jak jí dával fotky a oni na to velmi dobře navazují, ale ta iluze je trošku jiná. Mě to možná oslovit, protože to trošku působí jako z 80. let. Jo. Tam byl prostě, teď tam byl ten prezident, ten Černoch a teď je tam zase ta jako bílá rodina, která prostě nemůže být i v té Americe víc bílá, jako historicky zpětně. A do toho se objevují ty protestující, ať už mají důvody nebo ne. A Trump mezi tím přijímá každý den takový množství legislativy, že z toho může fungovat další tři roky. Jako co stihnul za tenhle ten týden? A samozřejmě mexický prezident teďka bude jako hudrat, ale pak tam prostě přijede do té Ameriky stejně. A tou rukou si dřív nebo později prostě potřesou. A pravděpodobně... byla chyba, že tam nejel. A přidám slovo Krištofovi, protože... Promiň. To je jakoby... Ty na to podle mě dobře navážeš v tom, že co možná se jako vrací zpátky a na co Američané někteří čekali, je ten pocit, že to je ten jako leader of the free world, že to je ta velká země, která zase říká, jak to bude. Že to není ten Obama, který se v Saudské Arábii poklonil, je to prostě ten jako Trump, který říká, že jsem nejsem mexický prezident, ať sem nejede. Čím se ale dostáváme k tomu, že stejně v těch kuchyních v té Americe za tu jako to je nepředstavitelný i prostě v nejlevnějších čínských restauracích. Když si představte opravdu tady, ta nejlevnější bistra, kde mají nějaký nudle za 50 korun v Mostu nebo v Ivančicích u Brna, by pracovali Mexičani. Jo, ta ekonomika do velké míry je závislá na téhle levné síle, takže uvidíme, kam to bude eskalovat. Do toho samozřejmě můžeme se dotknout toho, jak bylo hezky medializovaný, že 7 mužů rozhodlo o osudu žen a jejich jako rozmnožování a tak dále. A do toho ale podepsalo mnoho jiný legislativy a co vlastně nejzajímavější, když člověk najednou vypne a smaže takhle všechna ta sociální média a tu historii, ať už jde ze CNN, z BBC, tak je ekonomika. Prostě Amerika začíná, neříkám, že se to odrazí v životě všech Američanů, ale ekonomicky se Amerika jako výrazně zvedá. Já nejsem expertka, takže těžko vyhodnotím ten Dow Jonesův index, ale ty státy začnou ekonomicky fungovat, což je věc, která samozřejmě přinese stabilitu, přinese stabilní podporu Trumpovi od velkých donorů a tak dále. Takže je občas dobrý a možná tohle je perfektní trénink, který bych doporučila se na to dívat jako nehystericky. Dneska vyšel ještě dobrý článek, zkuste se ho najít, Francis Fukuyama, který je opravdu jako ten politolog, který já jsem měla hrozně ráda, pak mě to nebavilo pár let a teď zase mě natchnul tím článkem, kde se klade tu otázku na téma, jestli jako Amerika to zvládne, jestli ten kapitol spadne, jak to je, jak jsou ty mechanismy nastavený, jestli ta země to ustojí, to prezidentství.
A velmi zajímavě tam argumentuje, že ano, ale že taky to může být velmi problematické a pak vlastně na závěr říká, že by se neměly podceňovat ty check and balances a jak je ten systém nastavený a že to všechno nestihne vyměnit. Ale že je dobré být ostražitý, ale nepodceňovat prostě ty jako základy té demokracie. A v tom si myslím, že to možná bude jedno jako velké dobrodružství, takové jako globální, že to všichni budou pozorovat na celém světě. Já jenom si dovolím, než předám slovo, stáhnout k nám, že pokud nemáte rádi prezidenta Zemana, tak věnujte podporu, tak věnujte energii na podporu někoho jiného, než na nenávist směrem Zemanovi, protože to prostě v podstatě ty lidi podporuje vzhledem k jejich voličům. Jo. Tak jo, díky za úvodní slova a předám slovo panu Kozákovi. Tak dobrý večer. Tak no, my jsme z té univerzity, takže my máme takový na začátek vždycky takový ty blbý dotazy. No. Tak já vím, že tady sedí jako jeden příznivec Donalda Trumpa, tak je tady někdo, kdo jako kdyby byl Američan, že by jako kdyby si fakt měl vybrat mezi tou Hillary a tím Trumpem, že by tam radši hodil toho Trumpa. Jako nestýďte se, jo, jako ne, ano, pak raz, dva, tři. Ale já fakt nemám ráda Clinton, to není, že bych měl rád Trumpa, to je ten problém. No, já taky nemám rád Hillary Clinton. Jo, ale je to dobrý. A kdyby to bylo mezi Bernie Sandersem a Donaldem Trumpem? No, to je hypotetická otázka. No. Já bych Sandersa... A to moje otázka je čistě jako proti Clinton a Trumpem. Aby vyhrál, podle mě by asi vyhrál. Jako. No, dobře, jo, přesně, to není tak, to je jedna z těch důležitějších jako mentální sdělení je přesně ta, jo, a v tomhle tom já ano, úplně souhlasím, jo, že teďka přesně spousta těch jako hloupých, namyšlených pražských kavárníků si začne dělat legraci z těch voličů Donalda Trumpa. A celou tu kampaň vedli, že Donald Trump je idiot a kdo ho volil, tak to je hloupý člověk a nevzdělaný a to je strašný. Jo? A uráželi ty voliče Donalda Trumpa. Jo, jako, a to jsou lidi, kteří mají nějakou tady pravicovou tendenci a mají rádi nízký daně a prostě něco. A jako přesně, takže se nebojte, když se přiznáte, že jste voliči Trumpa, jako my tady nejsme od toho, aby jsme vás jako zesměšňovali a dělali si z toho jako legraci. Furt podporujete Trumpa? Ne, ne, já nevím, do jaké míry to budete, že bychom podporoval, protože věřím tomu, co říká, do jaké míry bychom podporoval, protože bychom jako rád viděl, kam to zavede. To je právě, takže já bych to je legitimní. No přesně, to je legitimní postoj, to není jako nic jako špatného, jo. On jako, tak ještě, on je těžší na to koukat jako z mého pohledu, protože já v té zemi nežiju, takže... Jasně, to, ty, právě, či, věřím, to ale, jako hypoteticky je vůbec zábavný, že to řešíme v Praze dneska večer. No pozor, já jsem třeba z katedry amerických studií, takže jsem hodně sledoval, no ne, ale... Ne, pro mě bylo hodně zajímavý právě to, že i ta česká společnost se úplně krásně rozdělila na ty jako Trump hatery, jo, a je tady spousta příznivců Donalda Trumpa. Jo, Česká republika, myslím si, že jako kdyby byly ty volby, jo, tak by Trump možná i vyhrál v České republice. To nikdy. No, jo, jako to je, o to tady nejde. Ale je dobrý vědět, že přesně, to jsme se od toho tématu vzdálili, ale samozřejmě to zdaleka nejdůležitější je, pokud jako se zjistí, a co se, jako, já se, když vám to vysvětlím, že se zjistí, že jako tudy se tam moc nevede, jo, tak Donald Trump samozřejmě pracuje na tom, aby tam nebyl 4 roky, ale 8 let. To znamená, že jako on ty kroky, co dělá, tak dělá proto, aby si udržel ty voliče. Jo. A přesně, my když je tady začneme urážet a říkat, že jsou nevzdělaný a prostě, nebo, jo, tak tím tomu vůbec nepomůže. Že jako to rozumný je se bavit s těma lidma, proč volili toho Trumpa, jako, a co, jako, kde je ta jejich jako mentální hranice, co musí ten Trump udělat, aby jim jako to předsvaklo, že vlastně to byla jako zajímavá myšlenka, ale jako už to začíná být problematický. Ale to bylo tak, ale ta mediální, jo, jestli se bavíme primárně o médiích, tak je důležitá otázka, jako zase já to nebudu nikde šířit, ale přiznejte se, kdo z vás je na Tinderu? Víte, co je Tinder? Nikdo. Ano, vím. Jo, víte to, co to je? Jo? Jo, a nikdo tam není na Tinderu, jo? Nemáte? Stanu pro srandu. No, já jsem to taky měla chvíli, no. Už to nemám. Já jsem to taky stala, stanu pro srandu. No. Tak to je zajímavé, že my jsme progresivní. Ale my jsme vedoucí katedry, my to máme v popisu práce. My musíme. No, to ne, a já jsem to... Vstav si tu hranici tak, abys to neměl skoro. No, ne, ale o Tinderu mluvím proto,
že jako mediálně to prezidentství Donalda Trumpa ukázalo jednu věc, jo, a to, že ta doba se fakt změnila. Jo. Jako já, když jsem byl, je škoda, že já jsem teda doufal, že tady na tom Tinderu bude víc lidí. Jo. Jako už jenom, jako když bych já byl mladý a neměl bych doma ženu a dvě děti, jako, jo, tak bych jsem, jako, a studoval bych v Praze, tak bych možná jako v tom roce 97, jako bych Tinder ocenil. To ne, ale zase jenom taková, je to jako taková přesmička, jo. Ale například na, v Americe jsou na Tinderu jako skoro všichni, jo, na univerzitách, to není jako, a to není to žádný tady tabu, jo. Já chápu, že jsme tady u scoutů, jo, kteří jsou známí svojí jako mravní integritou, a nicméně chtěl jsem jenom ukázat na příkladu jako těch sexuálních vztahů, které jsou integrálně propojené s nejmodernější technologií. Jo, jako to změní to jako vůbec jako behaviorální struktury jako těch jako mas mladých Američanů, kteří jsou na Tinderu. A nebo pokud je z vás někdo bisexuální nebo homosexuální, tak doporučuji Grindr. Grindr je ještě taková jako ostřejší verze Twitteru, o který mi říkal americký bisexuální kolega, co tady byl na Fulbrightu, a hrozně se divil, že to neznám. Jo, jako... No, byli jsme dokonce na výjezdním zasedání v Táboře, kde demonstroval, jak, to jako, jak ten Grindr funguje. Ale přesně. Je to, říkám, jako ta souvislost s Donaldem Trumpem je taková, jo, že pokud si člověk přizná ty jako dramatické technologické změny, které člověk má jako tady jako v ruce, jo, tak Donald Trump v té politické kampani podle mě udělal jako přesně tu jako revoluční, nebo že jako zachytil úplně krásně nástup té doby toho Twitteru. No, jako Donald Trump, já, jako moje interpretace, on vyhrál ze spousty důvodů, no, ale to, jakým způsobem on dokázal využívat svůj jako Twitterový účet, jo, a to je 160 znaků, to není moc znaků, já jsem dlouho nebyl na Twitteru, jo, protože jsem si říkal samozřejmě, to je takový ten akademický snobismus, no prosím vás, jako, jak můžete jít jako na Twitteru, jako, jak můžete jako nějakou myšlenku, jo, dokonce do 140 znaků, jo, to přece je... Proč to je 140 znaků? To je strašné, no, jo. Jo, já to samozřejmě vím, pardon. My to víme, my to pamatujeme, víte, proč to je 140 znaků? Je to něco? Přesně tak. Jste nemohli napsat víc, jako SMSku. Pak přišla jedna Nokia, která uměla jako delší, a lidem přišla jako čas 3, pak 2, pak 4. No. To znamená, že, a to je teda zase, když jsme tady trochu jako interaktivní, no, kdo z vás je na Twitteru, jenom jako rychle, no, to se nás hodně. A kdo je ale follower Donalda Trumpa na Twitteru? No? Pokud ho nemáte rádi, základní pravidlo je sledovat konkurenci. Já jsem sledovala jako Clinton, všechny, Sanders, ne, to mi nešlo. No. Já jsem to pochopil pozdě, ale jako pak jsem to taky pochopil, jo, a pochopil jsem to tehdy, když vlastně ty jako elitní snobský prostě z New Yorkský kavárny novináři jako nepsali vlastně o ničem jiným, než že interpretovali Twittery Donalda Trumpa, jo, a dělají to do dneška, jo, ten člověk je schopnej, a jo, když já nevím, jestli jste viděli tu, nebo četli tu tajnou zprávu z toho moskevského hotelu, jo, jakým způsobem on jako si představuje ideální večer. Jo. To jako doporučuju, ten BuzzFeed nám udělal všem dobrou službu. Jo. A není moc dobrý, že ty Rusové ty materiály mají. Jo. Ale to je jiná věc. Tak on prostě normálně pije to pivo, prostě leží v posteli, čumí na telku. Jo, prostě to je normálně, jako to není nic špatného. Ale on jako má v ruce ten svůj Twitterový účet a on něco tweetuje. Jo, a to se zjistilo, že přesně jako je důležitý, jaký program na televizi má Donald Trump zapnutý, protože tweetuje ohledně otázek, který ho jako v takový té lehké opilosti, nebo no, o tom jsou určitý spekulace, jestli to je jenom opilost, tak co ho tam rozčílí v té televizi, tak on se na to zaměří. A je moment v kampani, kdy prostě musíte sebrat kandidátovi telefon. No. Oni mu to chtěli sebrat. Se snažili neúplně úspěšně, no. No. To prosím, mluvíte i u svých přátel, až budou příliš opilí a chtěli by tweetovat, jo. No, jestli ví, jako jestli k Twitteru Donalda Trumpa má přístup opravdu jenom on, jestli to lídá, nebo jestli je zatím jako i tím lidí, protože... Já bych si teda dovolila jako spekulaci, vycházející z určitý jako zkušenosti, že ze začátku podle mě si to dělal sám,
pak přijde moment, kdy má tým lidí, kteří doporučují, napíšou tweet, jde to na schválení, jestli to jako odpovídá tomu, jak by se vyjadřoval. Ale často ty kandidáti chtějí chrlit sami, dovedu si představit, že běhal, ale myslím si, že v konci té kampaně jako ty volby taky vyhrává disciplína. Že mu to jako sebrali a ty tweety už jako diskutovali. Že je tam potřeba určitá konzistence, ale z druhé strany to může být prostě jako sám Trump svými malými ručičkami v Trump Tower píše jako tweety, jo. My to nevíme, já to třeba nevím. To je fakt spekuluju, ale vycházím jako ze zkušenosti, že máte tým lidí na to. A v té Americe to taky není nic novýho, můj oblíbený příklad, když všichni jako najednou řekli wow, Twitter. Každý prostě hráč NHL nebo prostě NBA má svůj Twitterový účet, povinně mají to ve smlouvě, že to musí mít, aby komunikovali s fanouškama. Jo, prostě taky už ho nebudete znát, Shaquille O'Neal oznámil, že končí kariéru profesionálního basketbalisty na Twitteru, ne přes média. A v podstatě jako média, sport a business jsou často dopředu a tam je jaký dobrý sledovat trendy. Uvidíte, co přijde jako za 5 let do politiky, co teprve jako se podaří jako přenést. Dobře, to jenom jsme jako chtěli v podstatě ukázat, že přesně ta využití tyhle ty jako technologie, která je všeobecně rozšířená, tak Donald Trump byl v tom nejlepší. Jo? Jako, tweety Hillary Clintonové byly nudný, jo? Možná byla málo opila. Jo? Jako, nebo, ne, o tweetech Hillary Clintonové vlastně nevycházely ty zprávy v New York Timesech. Jo, protože byly málo skandální. Jo, ona tam za to, jo, hele, Clintonová tomu věří. Za Hillary Clintonovou tam byl jako velký tým lidí, tam byl člověk, který byl koordinátor Twitteru a jako, jo, a bylo to hodně jako vyumělkovaný, jo, ale vlastně to negenerovalo tu jako tu pozornost, jo, že to negenerovalo ty skandály. A to v tomhle ten Donald Trump je, a je potřeba jako to přiznat, to není jako to není hloupý člověk. A on spousta těch věcí, jako pro nás možná bohužel, tak myslí relativně upřímně. Jo? Tam jsou, jo, k těm problémům se samozřejmě potom dostaneme. Jo? Ale bylo to na té kampani vidět. To znamená, že přesně, abych to jako potvrdil ty slova, že my si nechceme dělat legraci z voličů Donalda Trumpa právě proto, že spousta těch lidí jako pochopilo velmi správně, že on je vlastně jakoby přímější a upřímnější člověk než Hillary Clintonová. Jo, a některý lidi jim to jako stačí. Jo, a na tom Twitteru to bylo vidět, že prostě on občas tam fakt napsal nějakou šílenou botu, ale pro ty jeho voliče říkají, no vidíte, jo, prostě já udělal třeba chybu, nebo to jako přehnal, ale nebylo zatím prostě, jako já si opravdu nemyslím, že to zatím byl nutně nějaký jako velmi složitý kalkul, nějaký jako hierarchický struktury lidí, která by to složitě schvalovala, aby to byl ten skandál. To byl skandál přesně proto, že to vlastně bylo jako, jo, že spousta těch věcí prostě napsal sám z toho svého telefonu, protože to není těžký. Jo, prostě ten telefon máte u ruky, máte ten Twitter, jste na to zvyklí, jako něco vás napadne, jo, tak to tam prostě jako za jako 15 vteřin máte napsaný. Jo, a teďka, ale pokud máte politickou moc, jo, tak ten Twitter, a to je samozřejmě, my jsme tady jako relativně, ta debata je jako vážná, jo, když si z toho snažíme trochu dělat jako legraci. No, tak samozřejmě, jako na symbolický úrovni, ten Twitter, jako v ruku Donalda Trumpa, je zbraň hromadného ničení. Může vyhlásit válku ISISu zítra prostě přes Twitter. No, ISISu, nicméně on může ničit politický protivníky. Jo, prostě naštve ho Paul Ryan, jo, a napíše prostě na ten Twitter něco, jo, a najednou je to všude na titulních stránkách novin, že se Trump definitivně rozešel jako s Paul Ryan. Ne, že se jako pohádali. A celý Washington DC, prostě tam jsou tisíce, jsou desetitisíce lidí, jo, který jako začnou řešit prostě, aha, tyhle, tak Trump se konečně jako definitivně pohádá s tím Ryanem, protože ten tweet už nejde vzít zpátky jednoduše. Jo, prostě pokud on tam napíše jako Paul Ryan is an asshole because he doesn't support my policies, jo, tak jako to takhle prostě bude. Jo, a je dobrý právě, jako to je ten důvod, proč je dobrý to sledovat, protože jo, přesně vy tím Twitterem nemůžete nikoho jako zatím, jo, jako přesně zapít jako fyzicky, jo, ale na jako lik... Droník do nich. Se to jako napojil. Paul Ryan je, víte kdo to je, republikán? Paul Ryan tady podle mě všichni znají. Jakože... Důležitý. No, přesně to jsi řekla úplně správně, že ta klíčová
zase, já mám mluvit o médiích, ale taková ta odbočka, nebo to potvrdil, jo. Ta klíčová bitva se samozřejmě svede uvnitř republikánské strany. Svede se jako uvnitř z toho jako osobního svědomí konkrétních lidí, jako je John McCain, jo, jako je Paul Ryan, jo, který jsou v té politice díl, jako mají nějakou jako představu o věcech. A oni se teďka bojí vystoupit otevřeně proti Donaldu Trumpovi, protože on je teďka na vrcholu té vlny. Jo, ta inaugurace, jako těch prvních 100 dní, prostě všichni čekají, co teda se jako začne dít. Samozřejmě se dějou velmi špatné věci. Jo, a samozřejmě, že spousta těch republikánů, který ho volili, který ho nakonec i podpořili. A spousta republikánů ho ani nepodpořila, ale oni ho jako nejdřív ho nepodpořili v té volbě prezidentský. Jo, ale najednou, jako pak zase, když vyhrál, tak tu svoji nepodporu jako trochu zametli pod koberec. Jo. To nevím, jako, a já nedokážu odhadnout, jak to dopadne. Já si myslím, že to dopadne nějakou jako roztržkou, protože některé ty jeho kroky, jo, a o tom můžeme taky, jo, to není... Hi Jeff. To není předmětem tady té debaty. Jo? Vy jste se měli zabývat těma médiama, proto mluvím spíš o tom Twitteru, ale samozřejmě jako těch prvních jeho 11 kroků, jo, který už učinil, tak doporučuji si to nastudovat. A zase, už musíme se dostat těm vašim dotazům, ale už tady toho fakt mám málo, ale tohle je důležitý. Pěkná věc bylo to v Guardianu, levicový plátek prostě londýnské kavárny. Jo. Tak tam bylo seznam těch 11 věcí, který on jako konkrétně udělal. A fakt jich je, jako, je jich vlastně dost, to není, že on byl línej člověk. Jo. Donald Trump není línej člověk. A je to developer. Jako, a některé věci on umí dobře. On umí dotahovat ty projekty, jo, on prostě reálně ty budovy postavil. Jako, jo, to není chiméra. Jako, já jsem viděl ten barák na té 5. Avenue. Jo, prostě ten tam stojí a jako, je tam ten jeho nápis a generuje to peníze. Jo, to, jako, takový je ta pomluva, že je to špatný biznismen. Prostě to byla jako, jako nesmyslná věc. No. On úplně není finální biznismen, když se podívám na to bohatství, které zdědil, a když si to porovnáte, kdyby dal ty peníze do indexových fondů tam v dnešní době, no. Taky zase jako zajímavý, že jako riskovali, ale ty stavby tam jsou a v té Americe to jméno jste pravděpodobně znali před tím rokem. Jestli si někdo z vás myslí, že jako Donald Trump je chudej člověk. To není chudej, ale to... není náhodou tak bohatý, jak o sobě říkal. Jasně, ale to není důležitý. Jo, důležitý je, že jakoby je relativně jako dost bohatý na to, aby se stal dost slavným, aby se stal americkým prezidentem. Jo, ale to jako kdyby byl úplně hloupej a byl jako úplně špatný biznismen, tak prostě zbankrotoval, nikdo o něm neví. Já teda zkusím jít jako provokativní věc. Potkal jsi se někdo s někým, kdo je opravdu super bohatý, jako milionář, miliardář v životě. Jako vědomě, že by to. Tak co je strašně zajímavý a přeju vám to všem, aby se vám to povedlo někdy v životě, je vidět, že ještě lidi nemusí řešit vůbec jako ekonomické dopady svého fungování a v jiném věku než do 20, do 30, kdy to nemusí řešit moc z nás v Evropě, z vás teďka už, tak je vidět, že jim to dává hroznou mentální svobodu v tom, že některé věci jsou možné. Ne každý ho napadne, že může být americkým prezidentem. Jo, vymyslíte si x důvodů, proč ne. A tyhle si lidi, já jsem to jako zažila u více, který jsem potkala, že vzpomínala jsem na Karla Janečka, na další, třeba na Bobiše, který prostě opravdu ty věci tlačejí. A je jim úplně jedno, že mi někdo řekne, to je blbost. Protože oni jako si tolik věří a mají v hlavě jako prostor na něco jiného, než kolik je hypotéka, peníze. Já bych ty bohatý lidi v tomhle vůbec nepodceňovala, jedno, jestli to je 5 miliard nebo 50, jo. To už já si neumím představit jako milion, jo. To je jedna věc. A to trochu odbíhám, jo. To je prostě nějaký ekonomický téma, k tomu bych se dostal ještě tak diskuzi. Ne, protože jsem chtěl dokončit tu mediální věc. Jo. Těch 11 věcí, které on konkrétně udělal. Jo. Je to ta zeď, prostě je to to mučení, jo. Je to ten, je to ta ropa přes ten indiánský národní park, je to ten hiring freeze všech federálních zaměstnanců, je to ten katování fundingu na ženský programy v Africe, jo, protože dělají občas i potraty. A ten Guardian napsal, že vlastně kdyby se stala ta, jako každá z těch 11 věcí je tak skandální,
že jako by to bylo jako, kdyby to bylo jako nějak řádně se bavilo o tom zákonu nebo jako něco, tak by to bylo na titulkách všech novin a byl kolem toho jako neuvěřitelný halo. Jako na každou z těch 11 jako kroků, který on udělal, jsou neuvěřitelně kontroverzní. No. Nicméně prostě Donald Trump teďka je na tom hypeu prostě, jo, a ty média jsou vlastně pomalý. Jo, prostě to, tam je nějaký novinář, teďka on jakoby si vybere jeden z těch 11 věcí, jo, teďka o tom napíše sáhodlouhý článek, jak jako, jo, a já třeba, jestli to někoho zajímá, tak já jsem psal, je to zajímavé, že mi to hrozně hodí, že jsem psal náhodou vlastně disertační práci na americko-mexický vztahy, kde jsem, jo, jako byla to taková, tehdy to byla taková okrajová věc, jakože Kozák má rád Mexiko, prostě něco tady, jaký, jako migrant. A samozřejmě už to tehdy bylo zajímavý téma, jo, proto jsem to psal, ale jako dneska se mi to strašně hodí, protože já znám ty jako fakta a umím jako třeba tu zeď, kdybyste na to měli čas, já můžu jako 4 hodiny tady vysvětlovat, proč je to úplná blbost, jo, jakože to nemá nejmenší, jako to nemá nejmenší smysl, než že to je jako symbolická představa té zdi, která je voličsky jako cena. Jo, prostě to je jako, jo, mít zeď kolem svý země, to je jako super. Jo, prostě člověk se cítí hnedka líp. Jo, jako, ale to je jediný, jako, co je na tom to, jako to dobrý. A ta realita toho fungování americko-mexické hranice. Jo, jako, přesně, jako, jo, není to debata o zdi, ale přesně mám, já mám osobně to štěstí, jo, že vím jako do velkých podrobností, proč je to úplná kravina, jakoby ekonomicky, sociálně něco. Ale pardon, jako, jo, do debaty, já bych chtěl dokončit ty média, aby jsme se k tomu dostali. Jo. Jako chápu, že zeď každýho rozčiluje, jo. Včetně mě. No ale tak, jo, takže ty tradiční média vlastně se ukázalo, jo, že v té jeho smršti těch věcí, a on je schopný vychylit další a další jakoby problematický věci, jo, prostě pošle federální policii do Chicago. Jo, ty média jako to vlastně nestíhají. To znamená, že ta obrana proti Donaldu Trumpovi, jo, to je jenom pro ty, kteří jako pracují jako trochu víc politicky, jo, tak je třeba sledovat Twitter Donalda Trumpa. Jo. A ta druhá, jako já si skoro myslím, že jako to může zachránit. A to je tam prostě v podstatě, mám ještě tady bonus, a to řeknu ještě tak v debatě, jo. Ale ta důležitá myšlenka je ten trolling. Jo, a Češi jsou v tom hrozně dobrý. Jo, jakoby my máme v kulturně, víte, co je trolling? Jo, víte, jako všichni tady. Já myslím, že na to máme určitě nějaký hezký český slovo. Ale trolové jsou, jako nebo to, kdo jsou trolové? Jo, trolové jsou prostě takový ty skřítkové, který jsou prostě trochu jako dělají neplechu. Oni vás jako troll vás nechce zabít. Jo, on nechce vás jako zničit, jo. To jsou takový ty jiný trollové z Pána prstenů, to ne, jako ten trolling jako vychází z toho, že prostě člověk vlastně je to jako sokratická metoda svého druhu. Jo, že prostě začne říkat nějaký věci, které vyvolávají kognitivní disonanci. Jo, jako správný trolling vyvolá kognitivní disonanci v tom člověku, který ho trollujete. Jo, protože vy prostě řeknete něco a jo, a ten důležitý je, že v trollingu jako není nutně hejt. Jo, ten hejt je teďka docela důležitý téma, protože Donald Trump byl zvolený na vlně hejtu. Jo, prostě on umí jako generovat ten hejt a to je politicky strašně silný. Jo, prostě a v české politice je to taky. Jo, prostě spousta těch politických stran a spousta lidí, když se mají jakoby zvednout ze židla a volit a něco dělat, jo, tak bohužel jako ten hejt faktor je jako víme to a Donald Trump to dobře ví a krásně to využil, jo? A funguje to hrozně dobře, ale ten troll, ten vlastně jako ten skřítek v sobě nemá nutně tu nenávist, ale jako trochu prostě, když víte, že tady kolega je jako volič Donalda Trumpa, tak se s ním bavíte a trochu ho trollujete, jo? Že to jako není, že by z toho jako nesnášeli, jo? Nebo ho chtěli zabít, no, ale trochu jako, ho jako poštíváte. Poštívat je podle mě není to dobrý. Poštuchovat nebo... Poštívat má jiný jako dobrý konotace, no. ale tohle to je jako, je to ta cesta, že vlastně člověk musí navázat jakoby normální kontakt jako s těma lidma, co jsou potenciální voliči a mediálně ten trolling, jo. Jo, protože vy můžete trolovat na tom Twitteru, vy můžete, jo, jako ten trolling je vlastně efektivnější než jako desetistránkový článek o té zdi, to by nikdo nepřečetl. Jo, já vím, jak to je jako s našima studentama, kolik toho zvládnou přečíst a tak. Jo, ale jako to není, jo. Co se týká vás? Ale jako i z hlediska té mediální, té nový mediální reality, proto jsme mluvili o tom Twitteru. Jo, z hlediska prostě té Twitterové generace a takhle, jo, vy musíte umět
jako tu zeď vyřešit jako ve 160 znacích. A je to těžké. Jo, protože vy máte připravený 10-stránkový článek, plný faktů vlastně o migraci, prostě trendech, jako přechodech legálních, ilegálních, všechno. A to je vám úplně k ničemu. Jo, jako pokud to, jako, nebo můžete samozřejmě, ale potřebujete využít z toho těch 140 znaků, který jako se tam do toho mediálního prostoru pošlou ve formě vlastně spíš toho trollingu, než toho hejtu. Jo. No a tady je zajímavá situace, v podstatě on dělá tyhle věci. A pardon, už jsem mluvil dlouho, tak já bych to... To byla ta druhá důležitá věc, co jsem chtěl říct. Jako, takže, no. A teď máte, kdy Trump jako podepisuje prostě. Taky to období, jako kdy je prezident elect, tak evidentně nelenili a mnoho věcí připravili, protože jinak by nemohl podepisovat tak záhy. A mezi tím prostě ti jako správní Američané, kteří mají ty dobré hodnoty, běhají a protestují. Zase to nedává smysl. To znamená, že ta pozornost se mnohem víc věnuje na rozebírání těch protestů, kde vlastně novináři, kteří by rádi protestovali, píší o těch protestujících a mezi tím teda jako ti označování jsou zlouni, podepisují ty zákony. A víme, jak to dopadlo s Occupy. No, a víme, jak to dopadlo s Occupy. My jsme se bavili, jestli to přeroste v něco, nebo to je, co zajímá mě, jestli to přeroste možná jako až takovou dynamiku protestů, které byly v 70. letech kvůli Vietnamu. Já si osobně myslím, že to přestane bavit jako za chvilku ty Američany. Ale já myslím, že ta míra toho zoufalství je mnohonásobně větší, než byla v Čechách po volbě jako Zemana Schwarzenberga, to druhé ráno. Kdy, ale teď se objevil třeba článek New York, tam se to už mě přijde úplně směšný. Více efektivní, jak oslovit svého jako zástupce voleného, jemu zatelefonovat, nebo napsat e-mail. Protože lidi víc reagují na hlas. A to byl jako článek dneska v New York Times. A některý mý známí jako Američani, prostě liberální, předpokládám, že mnoho z nich podporovalo i finančně Clinton, si tenhle ten článek jako sdílí a pravděpodobně i zavolají nějakému senátorovi či kongresmenovi, což je úžasný. Dělejte to taky, to je to nejlepší, musíme jako kontrolovat ty, co jsou zvolení. Ale vlastně to svědčí o tom, že ta společnost je v tuhle chvíli úplně mimo. A já si prostě mám tuto ráno zvolený Obama, tak i ti nejzarytější odpůrci začali říkat, je to náš prezident. Prostě tam to bylo jako ta akceptace, je to náš prezident. A teď, když se podíváte na CNN ale, nebo na New York Times, tak je vidět, že ten novinář, který tam musí napsat to prezident, že mu ta ruka jako neupadne u toho, jo. Že to furt jako mentálně ještě neakceptovali. A dokovat se bude ztrácet ta energie na tom, jak se jako cítím, jako že jsem nešťastná, nešťastný, tak nebudou schopni to jako dobře analyzovat. Jo, on má prostě takovej náskok v tuhle chvíli. Může jako nasekat plno chyb, které si ti novináři ani nevšimnou, protože prostě vidí jako rudě. A do toho na těch médiích pokračujou, ale já bych vůbec nepodceňoval ty protesty, protože asi vždycky všichni říkají, jak jsou hrozné jako diskuze na iDnes a všude. A já budu velká advokátka dneska z Instagramu, jo, protože to je ten nástroj dalších voleb, jo, za pár let si na mě vzpomenete. Obrázky, už nic, jako lidi už nejsou schopni nic jiného, než jako obrázky trávit. A jeden, já mám víc novinářů, kteří fotí, fotografu a dokumentují to. A tam myslím, že Michael Brown, nepamatuju si to jméno přesně, který je jako, jasně řekl, že demokrat, ale fotil celou kampaň Trumpa. A strašně to za to pořád schytával od lidí, jak jako může fotit, jak to, že na té fotce Trump nevypadá jako ďábel, jak to, že fotí jeho příznivce, on prostě říkal, to je moje práce. A teď s těma lidma i třeba mluvil, že on třeba vyfotil nějakou paní, jak slzí. Jako, já jsem nás tam rozhodl internet, ale to je, jenom bych to podpořil, no. Jo, to je ten fotka z toho Instagramu Ivanky Trumpovice. Jo, prostě ona je jako dokonalá, že jo. A teď se tam jsou ty fotky, a teď tam jeden příznivce, který se jako modlí na té inauguraci. A teď je tam zajímavá ta jako debata těch jako liberálů, těch vzdělaných lidí. Ten Instagram funguje jako jinak, má ho méně lidí, když tam někdo debatuje, tam normálně nedebatujete, tak je to jako zajímavý. A teď ta jména, která používají na toho člověka, který tam jako stojí, jsou překvapivý. A dobře, to je ještě pochopitelné. A pak je jiná fotka, na který je člověk, kdybych vám tu fotku tady ukázala, tak si řeknete, že to je někdo, koho jako zmlátil dav. A vidíte, že ten člověk je v šoku. Ale protože je to zmlácený podporovatel Trumpa v LA, tak je to sfetovaný člověk. Je na něm na první pohled vidět, že je úplně jako magor. A teď tam jsou ty jako věci. Nikdo z těch lidí se na chvilku nezastaví a neřekne tu věc jako wow, možná to přeháníme. Jo, možná není normální, že má prostě chlapík, který jde na mírovou demonstraci otisk podrážky na obličej. Jako v Americe v roce 2017, jako týden po inauguraci. A tenhle ten jako hlas se tam ještě furt neobjevuje. A
spíš se ta země více a více polarizuje, občas jako se někde objeví, je na čem se bavit se jako o těch politikách. Protože to, co se děje a co říká jako Krištof, by bylo možná mnohem zajímavější začít jako debatovat, a to, v čem Amerika byla, jako je fantastická, já věřím, že jí to jako zůstává, je schopná a vždycky byla schopná se vyjadřovat jako k těm politikám, které prezentují politici nebo prezident. Ať už to bylo teďka, když budu jako z té pozice republikánů, tak když něco Obama řekl, tak Heritage Institute jako přišel se svojí alternativou nebo nějaký jiný. Prostě tam probíhal poměrně jako sofistikovaný dialog, lobbying, který je nesrovnatelný s Českou republikou, protože opravdu se lobuje za témata, a myslím si, že je na čase, aby začali dělat jako tuhle jako demokratickou operativu, tu normální práci, protože jako občané máte pořád jiný nástroje, než jenom jako běhat po ulicích. Ale spíš to vypadá, že to ještě chvilku bude mít tu dynamiku těch protestů. Ale ty protesty jako Trumpa, jako, ty mu jako neuberou, a jeho podporovatele naopak udržejí v tom, že se správně rozhodli, že zastavili prostě ty masy z měst, lidi, kteří pijí mandlové mléko s kávou a jako prokládají to tofu, jo. No. Ty vado, ale je to hrozný, že mě napadla, jako já vím, že to je jako chyba, jo, a my tady opravdu nejsme za to, jako že tady víme všechny ty moudra a takhle, ale jenom do té debaty, je jako velmi krátce, jako klíčový téma pro ty média je post-truth politics. Jo, jako to jste si asi všimli, a to je jako, a chtěl jsem to říct, jako chyba, že jsem byl nepřipravený, a došlo mi to až teďka. Jo, a ta post-truth politics, to je velká iluze, a jako levičáci americký si vykopali tu jámu a pak do ní sami spadli. Jo, ten relativismus, ta post-truth, je jako levicová myšlenka, která měla umožnit Indiánům a ženám a prostě černochům, jo, jako podívat se na tu realitu jako z jiného, jo, to je relativismus, jo, že náš pohled černých žen je stejně dobrý jako váš pohled jako bílých mužů a tak. A oni měli trošku lepší než váš pohled. No ne, a oni měli trochu pravdu. Jo, ale ukazuju to jako, a to je klíčový, protože těch média teďka se tvrdí, jo, že prostě jsme tady v post-truth době. To je úplná blbost. Já jako jsem zapomněl si propriety, že mám jiný kalhoty, jako, ale nosím sebou kvůli tomu kostku. Jo? Jako šestistennou kostku, každý znáte, já ještě ve volném čase vyrábím deskový hry. Jo? No, normální šestistennou kostku. A ta post-truth politics samozřejmě znamená, že ta kostka je pro nás všechny společná, ale některý lidi vidějí tu šestku, a to jsou ty Trumpové, a těm se dobře daří, a to jsou ty jako jachtaři, a to je ten Dow Jones 20 tisíc, a oni koukají a vidějí tu šestku, říkají, tyve, tak co tady je, ne? Tak jakoby, tyve, jako padla šestka nám, ne? Jako co se tady děje. No, ale neuvědomuji si, že přesně jakoby některý lidi prostě otočí tu kostku a vidějí trojku, nebo dvojku. No a v Americe je spousta lidí, jsou prostě jako, jo, ta Amerika, jako když to vezmete jako tu kostku, je prostě některý to mají natočený a prostě je tam ta jednička a ty lidi jsou na tom hodně špatně. Jo, já znám jako, jste studovali v Americe něco, jo, tam je spousta těch bohatých lidí, co mají tu šestku, jo, a spousta těch lidí, co mají tu jedničku. A zajímavý je, že přesně ta levičácká, jakoby tehdy chyba byla, že vlastně oni si mysleli, že ta kostka neexistuje. Že to je, že ten relativismus je až takhle silný, že vy prostě si koukáte na tu svoji jedničku, tak jste jakoby spokojeni, jako máte tady tu jedničku, nebo dvojku, trojku, vlastně, jo, ještě líp se to ukazuje na 20 stejný kostce, jo, ale to je pro představivost jako jedno, jo, ale ta důležitá, jo, takže Trump, jestli si myslí, že existuje nějaká post-truth a že by, jako, mu to bude procházet věčně, no nebude, protože ta kostka je jako společná. Jo, on se na ní kouká z jednoho úhlu a samozřejmě tyho, jako ty protesty a takhle se koukají jako na tu samou kostku, prostě jako z druhé strany. Ale nakonec se zjistí, že prostě oni se tam potkají, jo, že to není tak. Jo, a to je taková ty intelektuálové občas udělají tu chybu, že prostě ten svůj mentální svět jako dovedou až do tak extrémních těch, že oni tvrdí, že se prostě nepotkají. Jo, že každý si vytvoří ten svůj svět toho relativismu a my pravice, jo, alt-right, my máme tu svoji pravdu. Jo, a ta je tak silná, že prostě si uděláme vlastní kostičku, je to blbost. Jo, oni sdílejí tu společnost, jakoby, jo, sdílejí tu kostku a koukají se na ní přesně z té jedné strany. Jo, a spousta těch levičáků prostě, jo, ty dělají tu samou chybu. Jo, prostě vytvořili si nějaký svůj mentální svět, koukají se na tu samou kostku z té druhé strany a nejsou schopni spolu jako mluvit. A tváří se, že jakoby jsme v éře post-truth. Jo, a to jako podle mě je nebezpečná jako intelektuální chyba. A to je poslední, co řeknu. Jakoby oficiálně. Vidím ale ten rozdíl v tom, že teď během té kampaně se ukázalo, že vysloveně je ochotný prostě nerespektovat jakýkoliv třeba i statistický, ekonomický tvrdý jako fakta, lhát a říct, že je to prostě
teď se objevilo, že to alternative fact, což je úplně jako výstřel. A to je podle mě něco novýho, to není jako úplně setkání kvůli světu, to je prostě, nebo nový je to v tom, že lže a prochází mu to, že ho není schopný jako argument zarazit v tom, aby se kál a řekl, mýlil jsem se. Ne, on řekne další věc, která je ještě horší třeba než ta první. Tam krátká akce. No, samozřejmě, jako jemu to nebude procházet věčně, ale jemu to prochází u koho? U těch jeho voličů. Jo, jak jsme říkali na začátku, v podstatě, jo, že jde o to, aby ten jako volič Donalda Trumpa pochopil, že prostě to není jako, že alternative facts, že jako Donald Trump si vytváří svoji vlastní realitu tím, že co lže. Jo, jako nakonec, jako lež má krátké nohy, to v Čechách víme dobře. Jo, jako nakonec ho to doběhne, s tou zdí ho to doběhne, jako to vám garantuju, že s tou zdí jako ho to doběhne ostře. Jo, protože to je úplná blbost. Jo, to prostě to je jako, tam se to ukáže, a to se ukáže za rok, za dva, za tři, jo, prostě až tam utopějí ty miliardy dolarů, jo, který budou úplně jako úplně k ničemu, protože ten problém té migrace se tím vůbec nevyřeší. No, dá práci lidem, bude to jak hladová zeď tady Karla IV. No jasně, ne, o to nejde, jo, nemá se o tom bavit, jo, je to jeden z příkladů, kde já si osobně myslím, že tam se to ukáže jako rychle. Jo, a že on vlastně jako tím, že dá ty nové a nové věci, tak jeho voliči porád jako, jo, oni neřeší ten starý fakt, ale jako řeší ten jako nový alternativní a proto jako mu to zatím prochází, jo. Ale prostě samozřejmě, že to video z toho moskevského hotelu, kde jako, mě teda zajímalo, jako kolik z vás ví, co se dělo v tom moskevském hotelu. Myslím, že bylo potvrzené, že to ještě není jakoby, není to úplně potvrzené, jestli právě ty materiály jakoby jsou skutečné. Jestli... No. Jako nebuďme naivní. Jo, prostě no jasně, byli jsme naivní dlouhou dobu. Jo, to, že Donald Trump jezdil do Moskvy, to o tom není žádnýho sporu. To, že Donald Trump organizoval Miss Universe, jo, to se ví. To, že měl jako velmi časté styky jako s velmi elitními modelkami, jako například Melanie Krausovou, svojí současnou ženou, to není žádná náhoda. Tak jestli si myslíte, že on, on jezdil do Moskvy a choval se na Miss Universe jako nějaký scout, to ne. To bych ani neříkal. Choval se jako pionýr. No, si dělám legraci, jo? Ne, ale jako, a to samozřejmě, že v tom, jako moskevského to ještě nevěděl, že bude kandidovat, takže tam samozřejmě byly ty prostitutky. Jo, to je, no, jako v to, ve světě tady těch lidí, to je jako standardní věc, to je jako v podstatě pohostinství. Jo, jako, jo, když si pronajmete, on si pronajme prezidentský apartmán v nejdelším hotelu v Moskvě. Jo? Jako. My mohli poslat jako komplementary. No, dokonce. Jo, ale pozor, to samozřejmě udělali, protože oni to se jí nahrávali. Že? A on je hloupý, jako Donald Trump přesně, jako je občas je trochu hloupý v tom, že jako tomu měla ta Ivana Trump poradit, že jako opravdu jakoby v nejlepším ruským hotelu, když tam přijdou prostě tři holky, které jsou ještě placený jako ruskou stranou, že se to nenahrává. Jo, jako, to je jenom na tom jediný divný, jo, protože my v Čechách jako všichni víme, jo, že tohle to jako člověk nemůže zvlášť v Rusku udělat. Jo. Jo, ale on, já si myslím, že on je tak arrogantní, že si to nepřipustil, a ne, nebo ještě neuvažoval politicky, nebo mu to bylo jedno. Jo. Protože ten materiál, ty jako Rusové samozřejmě nikdy nezveřejní. Oni jako mají radost, že ho mají, to je pod povaha mediální, to je zase mediální studia, jo, povaha kompromitující materiálu je, že vy máte na někoho ty kompromitující materiály a samozřejmě se snažíte s ním spolupracovat. A on se vám snaží vycházet vstříc, protože jako je to jenom na pozadí, že vy oba víte, že teda ty materiály jsou a vy je vůbec nechcete použít. Jo, a on vůbec nechce, aby se o nich jako mluvilo. Takže to je váš společný, jako takový vaše společný tajemství. Jo, to znamená, že ty vztahy s Ruskem jsou založený na jako velice kvalitním videu v HD, kde se děje jako opravdu velká prasečinka. Jo, jako, a to, jako ano, já jsem relativně přímý člověk, ale o některých věcech se tady nebudu šířit. Jo. Myslíte, že by ho to potapilo, kdyby to zveřejnilo? Právě že ne. Jo, jako právě že ne. Což je ale teda novinka jako v amerických volbách, že jako dlouho to vypadalo, že tam že může vyhrát jenom člověk, který je prostě dokonalý a nechodí ani na záchod a má všechno jako v pořádku, včetně daní. V tom jako Trump překonal hodně tabu, jako v mnoha věcech, že jsou jinak. Ale já bych se trošku vrátila i k těm příčinám a k tomu, co se prostě podceňuje. Jako to, vždycky to říkám studentům, jako jo, jsou tady mezi náma ty lidi, co volili Zemana, jako prostě to tak je.
A i pro mě to bylo velké, já jsem dělala Schwarzenbergovou kampaň, dělala jsem na ní, pro mě to bylo taky velké probuzení, že jsme byli jako blázni a vlastně jsme se chovali velmi jako arrogantně a udělalo se plno chyb v té kampani. V tom, že jsme si prostě mysleli, že jsme jenom jako tady prostě ti správní, dobří lidé, kteří vědí, jak se věci mají. Ale to, co, a pozor na to, v těch kampaních jako mnoho lidí, a možná byste byli překvapení, že právě ti, od kterých byste to nečekali, jako ne intelektuálové, ale prostě tak jako taková ta hospodská moudrost, kteří vám řeknou, to je jasný, to je jenom kampaň, on to stejně neudělá, ale aspoň to řekne. A ta frustrace, jako některé části populací, a vidíte to napříč Evropou, a v podstatě jako v celém světě, je taková, že ten zmatek a ta míra prostě jako chaosu a věcí, které se doposud neděly, jako uřezává, jako ani neuřezává, upižlávání hlavy v přímém přenosu amerického novináře. Nic se proti tomu nezakročí. To či ono. A ta frustrace té populace, a speciálně v Americe, kde mnoho lidí prostě věřilo, americký sen, budu pracovat, budu makat a ono se to stane. A ono se to jako neděje. A neděje se to do velké míry jako možná našim vrstevníkům, kteří jsou jako bílí a jsou to ty, nechci říkat oceláři, jak se říká, instalatéři a tak dále. A ta věc se jako hromadila, tenhle ten pocit. A pak prostě přijde ten Trump a on říkal ty stejné věci, které oni si myslejí, že to tak bude. A mnoho těch lidí ví, že to jsou rychlá řešení a že se nestanou, ale jsou rádi, že to někdo řekne za ně, že si nepřipadá jako blázni. Protože jako v té společnosti se najednou stalo takový jako rozmělnění hodnot, na který jsme byli do nějaké doby zvyklí, ať už je to ten Tinder, nebo jak to vlastně má jako vypadat. Jediné, co možná ještě v Americe funguje, že na Thanksgiving se všichni jako potkají. Ale jinak mnoho věcí, na které byli lidi zvyklí, nefungují. Jo? A to se stalo ve velmi krátké době v přímém přenosu. A do toho samozřejmě Amerika je jako specifická a hodně lidí ví, že jim ten stát nic nedá, že se musí furt jako starat sami. Ale aspoň je to tam ten chlapík, který to jako říká jinak a není z toho Hollywoodu. A prostě jako bohužel Clinton, její kampaň do velké míry spočívala v tom, to bohužel není z mý hlavy, to řekl můj kolega jako v Izraeli, Arnon výborně to pojmenoval, říkal, ona jako seděla a tvářila se, teď jsem na řadě já. A to prostě jako nefungovalo, to nestačilo. Jo? Tenhle ten jako pocit, že mě to přece, já se to zasloužím. Totiž zajímavý je to. No. Pardon, já jsem se rozhodnil. Ne, dobře. Já to se můžeme zeptat. Už jakoby, já třeba za sebe, já už jako nechci říkat žádný nový věci. Jo? Jenom jako reaguju na věci, co někdo řekne. Jo? Pamatujete si nějaký jako jeden slogan tý Hillary? Jako takovej jako, jo? Že Trump jich měl spoustu. Jako, jo, Trump má třeba build the wall. Jo? Build the wall. A skandujeme všichni build the wall. A to si zapamatuju i já. No, já a vím to. A teďka jako máte někdo takový nějaký slogan na Hillary? Měl jediný jako to Ambit Her. No, jediný z Ambit Her. Takže to bylo takový celkový logo. Ona měla všeho Stronger Together, ne? Ona měla, jako Hillary Forward začal ten celý jako movement, pak bylo Ambit Her, což je vlastně hrozně jako arrogantní, že ona není s váma a vy musíte být s ní. On třeba moc nechomal, myslím, že hodně těch věcí, co byly jeho fulga slogany. Že to ani nebylo jako slogan, to bylo něco, co řekla, ale lidi si dobře zapamatovali. Takže to právě bylo tak šokující, že to si bylo lokálně. No, zajímavé, že třeba, já jsem to Ambitor, jako to bylo tak špatný, že jsem to zapomněl. No, že si to jako, že mě to neutkvělo, já nevím, že to jako máte pravdu samozřejmě, ale je to vlastně špatný slogan podle mě. Je jako pro mě doteďka je pořád zajímavý, pardon, to není moc jakoby dobrý akademický přístup, když to vychází jenom čistě jako z osobní zkušenosti, ale jsem měla tu příležitost v květnu se skupinou jakoby lidí, kteří dělají na kampaních po Evropě, jsme byli týden jako ve Washingtonu a v té jako nabité atmosféře se s náma jako potkávali různí lidi, kteří buď to dělali na té kampani předtím jako pro demokraty, to bylo jako všechno pro demokraty, tam je to prostě jako rozdělení, že buď to děláte pro republikány, pro demokraty, nemůžete úplně jako mezi tím přebíhat. A byli jsme ve Facebooku, kde byla prostě celá holka divize připravená dělat jako Facebook Clinton. Pak jsme se potkávali jako s jinými lidmi, kteří předtím dělali jako na Obamovi a vlastně nejzajímavější byli, protože jako ta kampaň má mnoho součástek, to je jako neuvěřitelně jako velký kolos a sice to dělá, a to je, i to je dost jako fascinující, jestli to dělal Trump po svém, protože na to jsou ty mechanismy a ty strany, víceméně všichni mají ty manuály a mají ty svoje jako voters bases a tak. A pamatuju si jedno, a všichni mluvili tehdy o Blue Wall, to si možná vybavíte, jo, prostě těch pár států, který ona jako dostane, zdarec, jako nepůjde to přesto. A byl jeden člověk, který jsme potkali v DC za týden, který dělal, tomu se říká to field operation pro Obamu, tehdy, že v Chicagu sehnali 10 000 dobrovolníků, jako ta čísla jsou tak šílená pro nás, tady si to vůbec představit. A ten byl jediný, kdo říkal, no ty voko, jako nemusí se to povíst, on jakoby může vyhrát. A bylo vidět, že tenhle ten názor ani nebyli ochotní jako akceptovat
ty jeho spolupracovníci. Což je samozřejmě jako ohromná chyba, když nemůžete jako otevřeně o tom mluvit. A ty peníze, které se v tom jako protočily, ale já jenom jako, tento DC je velmi působivý, když máte, když byli v kongresu, když máte možnost to jako vidět koncentrovaně, potkáváte jenom ty opety, jako lidi, co na tom dělají, jdete do toho baru a tam každý prostě dělá na nějaký kampani a všichni jsou hrozně jako cool. Nejvíce stejně spolu potom jako napijou ty poradci, jako jak republikánů, demokratů, kteří řeší tu jednu věc z obou stran, protože si o tom můžou popovídat, aspoň jako dva lidi, co tomu rozumějí. Bez těch politiků, ale tam panovalo prostě přesvědčení, že to jasně, že to vyhraje. A myslím, že do velké míry, co se teda jako přepálilo, bylo, že jako ženská. Opravdu do strašné velké míry to bylo, musí vyhrát jako žena, po Černochovi žena, jo. Hele, jenom, zase, já občas to už jenom podpořím, co říkáš, jo. Protože já samozřejmě, jako to si můžete dohledat na mém Facebooku, já jsem byl až tak naivní, že jsem přesně věřil těm průzkumům, protože znám ty politický vědce, který jako sázejí na americké volby a mají ty sofistikované modely. Takže já jsem šel a vsadil jsem, z osobního účtu jsem vybral 2000 korun a vsadil jsem to na vítězství Hillary Clintonový. Jakože takhle jsem byl naivní, jo? Protože jsem byl taky chycený jako v té realitě. Takže to, co já říkám, tak já říkám, že jsem jakoby poučený jako ze svých chyb. Jo? A tím, že vsadíte ty peníze, tak tím jako dokážete. Jo, fakt jsem zamyslel a jo, ta důležitý věc je, že já jsem taky spadl do téhletý jámy, že jsem si myslel, že ty ženy to přece nemůžou tomu Trumpovi hodit. A potom jsem se teprve bavil a bavil jsem to celou s chlapama. Jo? Jako, a všem chlapům nám to bylo jasný. Je ženská, ona má ty ženský. Ženy jsou 50% elektorátu. Jo? Prostě ta volební demografie je neúprosná. Jo? Má ženský gay, má všechny tyhle stě, jako no, skupiny. Přesně. No? Takže to jakoby vypadalo opravdu neprůstřelně. Ale přesně, jako Hillary Clintonovou podrazili ty ženský. Jo? A oni jako Donalda Trumpa zvolili americký ženy. A já jako... nejsem tady od toho, abych urážel nějakou skupinu lidí, jo. Ale jako zklamali mě hodně. Mimochodem teda, jenom kdybyste dámy chtěli kandidovat, tak obecně ženy jsou mnohem přísnější na ženy voličky, protože se jako srovnávají a protože těch žen je mnohem méně v té politice, tak jsou vystaveny jakoby mnohem většímu tlaku, no, já jsem to nevěděl, než ty chlapy. No, ale vzadu je dotaz. No, jako to není dotaz, je spíš jako se ženským řekl, že třeba, já myslím, že se znamenal, když Clintonová jakoby nahrála, nebo ona ne, logicky, ale že nevím, jestli to bylo i na její Twitter, ale na Facebook, jakoby nahrála svoji fotku jako z mladí a k tomu napsala jako ve své národní pro budoucího prezidenta. Tohle nahrála. A no. Přesně to tomu napsaný a vlastně to je určitě jako strašně stupidní krok, protože jo, jako ta arogance. Její potenciální voliče, to je jako tak nějak klidní a oni si řeknou, jo, ona prostě bude budoucí prezident a já vlastně proto nic, ani nemusím tolik dělat, protože prostě ona bude prezident, jako ona to řekla, tak to bude. A právě naopak myslím, že ty protivníky, jako, když ty jsou naopak, opak, jako, takže ona si myslí, že bude prezident, tak jako teď vlastně udělám všechno pro to, jako, a se to nestalo, to jenom rád. A to je prostě, nevím, že pak byl plán, to není měla tu kampaň celkově tak strašně stupidně jako no, vyřešit. Pozor, jo, ona to dopadlo dost těsně. Ona, jakoby, ona byla kousek od toho. A fakt jsi měla víc hlasů zase, jo, to taky pozor. Jenom aby jsme to ne, no, jako nepřehánili, jo. Jako, ono jenom, že to dopadlo těsně, jako je důležitý jen výsledek, pokud je o hlasu, jak to dopadlo těsně, pokud je... Jo, jo, to víme. Na druhou stranu tady máte kandidátku, která jako získala víc peněz, objektivně byla lepší v těch debatách, ačkoliv pro mě byly třeba ty debaty jako velké zklamání, protože to, jako, já jsem měla pocit, že sleduju debatu z 90. let, kde prostě dva lidi vůbec nereflektují, jako jak se proměňuje ekonomika, že vůbec nedokážou přitáhnout mladý lidi obsahově a bylo to celkově takový vlastně příliš velký divadlo, ale plno věcí v té kampani se udělalo dobře a je strašně lehký potom zpětně najednou vidět všechny ty kroky, kdo vyhrál. Já vždycky odkazuju na portál livingroomcandidate.org, kde jsou všechna videa od 50. let. A máte tam prostě jako Eisenhower, jak se jmenoval? Adlai Stevenson. A teď si pustíte ty videa, ty klipy. A okamžitě to vidíte, kdo vyhraje. Jako myslím si, že kdybychom udělali jako fokus skupinu, možná bych to měl udělat, pustili jsme ty videa, tak jako přesně to vidíte, kdo najednou je lepší. Z nějakého důvodu je ta kampaně vždycky trošku lepší. Jestli to bude dobrý prezident, je druhá věc, jo. Pouštím studentům pravidelně jako Bushovo video o tom, že je na světě víc nových demokracií. Všichni mají jako husí kůži a dojímají se. A ne, asi všichni by volili Bushe, jo. Prostě občas to někdo má lepší. Trump byl... A ne, taky to je druhá věc, že my žijeme v takovém luxusu v těch společnostích, že jsme vlastně jako hrozná elita. A on jako logicky, pokud nejste ta ekonomická elita, která možná funguje stejným stylem a potkávají se vaši rodiče, se potkávali s Trumpem, tak vás to neosloví. Ale
úplně podceňujeme, že jsou prostě pak lidi, kteří žijou úplně jinak. No a v podstatě je zase, jo, jenom jako je to vlastně naše chyba, že jsme ne, jako, ale je to tak, že těch věcí je moc a byla by velkou chybu, jsme nezmínili tu změnu. Mm-hmm. Jo, že to jako ty ženy byly jeden velký problém, jako mediálně, jo, že se na to spoléhalo a oni vedli tu, jo, tam to s tím ošáváním, něco, oni vytáhli prostě video, který je starý asi 11 let, jestli jste viděli to video z toho autobusu, jak prostě tam mluví o nějaký tý, jo, to oni jako vytáhli tajně natočený video, který je prostě asi 10 let starý a mysleli si, že tím jako vyhrajou volby na těch ženských hlasech, jo. Což je trošku zoufalý, protože... No, to je fakt zoufalost, ale ne, ale to jenom, abych to dokončil, ta změna. Jo, že prostě, když vydáte tu Hillary, a já přesně, já nejsem velký příznivec Hillary Clinton, jo, prostě to tak není. A proti tomu Trumpa, no, tak ten Trump i právě mediálně a s tím Twitterem a s tou upříností a s tím skandál, jako on byl, jako když máte ty, jako buď chcete změnu, anebo chcete, jako Change We Can Believe In, která trvala 8 let, ale jako ta reálna samozřejmě neproběhla. Jo, to je jako Change We Can Believe In, to si pamatuju já, že to bylo takový to důležitý obavo, heslo 2000... 2012. První bylo Change a pak bylo... Change We Can Believe In a něco... Ne, já myslím, že Change We Can... Yes We Can byl první. Yes We Can je dobrý, ale podle tam bylo i Change We Can Believe In, a to je, jo, to je jedno. Jo, jo. Ale to bylo to, jako to, ten Obama přesně, jo, jako že byl ten mladý, novej a to, na tu změnu to vyhrál. Takže vlastně je zajímavý, že ty americký voliči, jo, kdyby jsme na ně chtěli být jakoby vlastně hodný, jo, ale, tak oni chtějí tu změnu. Jo, a ta Hillary Clintonová tvářit se, že je kandidátkou změny. A ona neudělala tu kampaň, že by něco změnila. Jo, ona se tvářila, že prostě tyhle kouky. Že, má, že to bude umět, že má ty zkušenosti. No. A teď já mám další dotaz. Změna to není. Když si představíte, prostě dobře, tak Amerika má jakoby opravdu jiný vztah k armádě, je to jiná země v konfliktech. Jako je potřeba furt chápat, že jsme trošku jakoby jiný, ale teď téma ISIS jako v těch debatách. A co chceme jako všichni slyšet, že bude s ISIS? Tak a teď tu otázku dostal Trump a říkal prostě opravdu jako teatrálně, jako že smaže ze světa, smažuje ze světa, smažuje ze světa. A Clinton jako logicky prostě bývalá ministryně zahraničí, jako ona si možná představí, jaký to je tam poslat ten dron, udělat tohle, jaký je to tam mít ty operativce, pravděpodobně jí v hlavě proběhla jako fantastická operace. A pak jako něco řekla, že se bude muset vyjednávat udělat tohle, protože ví, že nemůže říct, smažuje jako z planety Země. No protože, pardon, jo, ale jakoby v Mosulu žije 1,5 milionu lidí, kteří nejsou příznivci Islámského státu. No. To znamená, že když chcete vymazat Islámský stát z povrchu Země, tak vymažete 1,5 milionu no. civilních obyvatel z povrchu Země. No ale teď jako, to zamysleme jako, sami no. nad sebou. Ne, budu co bychom jako chtěli slyšet za odpověď v tuhle chvíli? Jo, nebo na otázku prostě Česká republika nebude mít vodu. No, jako co, ale tam většina lidí prostě reagovala na to, že on konečně říká, že s tím něco udělá. A tu otázku jak, to už si jako v tu chvíli moc jako neklade. Navíc tady samozřejmě nemuselo být nezbytně tak jako velkou výhodou ta její profesionalita a co za ní je, protože když říkáte, že za váma všechno je, tak se stane, že někdo ukáže, že za váma nic není. Jo, že prostě se toho za stolik neprosadili, což byla ta reakce, která se moc nesledovala i proti Clinton, jako, že opravdu jaký teda policies prosadila nebo neprosadila, co vlastně dělala jako, a tak dále. Máme dotaz? Tak zmiňujete ty debaty a vlastně tu, hlavně tu jejich formu, že tam neprobíhala nějaká taková diskuze, hodně se komentovalo, že ty debaty mají úplně jinou podobu, než prostě to bylo v těch dřívejších volbách. Kdybych to trošku strčil zpátky k těm médiím, jestli nějak vidíte, jak by na tady to mohly reagovat média, aby se zase vrátila nějaká ta racionálnější diskuze oproti tady tomu nějaký ty prostě davové psychologický masáži, kterou provádí někdo přes Twitter, plánovitě, neplánovitě, kdo ví, ale jakou v tom můžou být roli nějaký ty prostě konvenční média i s použitím třeba těch sociálních sítí, nebo jakoby, jak na to reagovat? No já myslím, že dokovat americký novinář z New York Times nebo z Washington Post si nesedne a nenapíše normální článek o tom, že prostě Trump je prezident a dá stranou opravdu to, jestli ho má rád nebo nemá a nezačne dělat dobře tu práci, protože tam jsou nějaký daný limity. A napíše článek, ale problém je v tom, že se možná nebude líbit jeho editorovi, nebude se líbit jeho kolegům. Jako v médiích často pracují lidi, kteří jako jsou liberálové a jsou ochotní to dělat a jsou to taky idealisti. To já zase jako vůbec nechci zpochybňovat. Ale tady je prostě stranou, jako nemůžete psát věci, které se líbí vám. Jo, prostě... No, realisté
jsou taky docela zajímavý. No. Ne, to, jako to je samozřejmě složitý. Jako málo kdo, jako třeba pro mě vždycky, já to samozřejmě taky jako řeknu, koupím, když prostě Zeman něco řekne, jak začnu jako vyšilovat. Pak je zajímavý občas potkat se s diplomatama. Jako s lidma i třeba s jinýma diplomatama z jiných země, který se na to koukají úplně jinak. Který to jako sledujou, jak působíme na venek, jak působíme jinak země nebo z lidma z biznesu. Který většinou mají mnohem jako střídnější pohled, neberou to zdaleka tak vážně. Já neříkám, že není dobrý v tom mít to srdce, ale občas je taky dobrý jako to rozklíčovat. Taky se mi nelíbilo, když mi řekla jedna ambasadorka, no, tak jako je Zemanův názor na Rusko, to je prostě velmi jako realistický postoj. A to nebyla jako ambasadorka z Ukrajiny nebo z Ruska, to byla, nevím, teď jako z Evropské unie, víc jako směrem k severu. To je prostě postoj, který budou postupně zajímat víc zemí, protože Rusko se stává novým silným hráčem a je potřeba se k němu jako vymezit, sledovat to, přestat být hysterický, informační válka, jasně, studená válka, jasně, ale je potřeba začít ho sledovat jako partnera a zkoumat ho jinak a začít sledovat Putina na Twitteru. Mimochodem Putin má dva Twittery a to je pecka. Nechci vás nutit učit se azbuku, ale jeho ruský Twitter je úplně jiný než jeho Twitter v angličtině. Což je jako fascinující opravdu. To jsem nevěděl. No, to je, bylo to bezvadný, když byla olympiáda v Soči, tak na tom jedno, na anglickém Twitteru gratuloval jako všem sportovcům a na ruském už je skoro chtěl stítat hlavy těm, kteří neuspěli jako ruský. Jo. Dva jiný Twittery to jsou. Velmi jako geniální a je dobrý třeba tohle vidět. A ta otázka tady, kdo se sledoval na Facebooku prostě Trumpa. Já vím, když byly volby u nás a já jsem si tam přidal Okamuru, že ho budu sledovat, tak mi napsalo několik mých známých, že se se mnou přestanou bavit a já jsem se jako nezbláznila. A já jsem jim napsala, ať se jako nadechnou zhluboka, jestli vědějí, co jako dělám za práci a jako jestli jako nechápou, že to prostě musím sledovat. Jo, ale chápete, tohle je jako reakce. Ale to je jenom proto, že ty lidi neznají tu technologii. Já jsem měl taky takový divný pocit, když jsem tam viděl toho Donalda Trumpa a klikal jsem na to follow. Jo? Protože jako zejména v angličtině, jako ještě já znám ty hry a takhle, když jste něčí follower, jo, tak to znamená, že jako he is your leader. Jo? A jako, ale já nejsem na Twitteru Donalda Trumpa, že jsem jako follower Donalda Trumpa. Jako we follow him, because we want to destroy him. jako symbolicky samozřejmě, jo? Jako, ale to spousta lidí nechápe. A přesně to follow má tu konotaci, jako, že už teda budeme poslouchat, co říká. No. A jo, že to je vlastně, že udělali tu chybu, že nechápou tu technologii. Že? A druhá věc je, vždycky se čas od času jako objeví ta otázka, že máme všechny ty informace, jak to, že se lidi jako neorientujou, když přece je jasný vidět, že Trump lže nebo nelže, že to přece všichni musíme dohledat. Jako emoce lidi taky chtějí jako věřit tomu, že to všechno bude jako lepší, no. Já bych trošku navázal, protože se tady bavím o tom, co si říká jako kamarádi na Facebooku, jak se kamarádi. Pardon, ale ono to tak jako do velké míry tak. Já vím, že se to taky děje o tom, ale že se bavím o tom, jak se hádají kamarádi s někým jiným, ale já bych se vrátil k těm médiím, co si myslíte teda o tom, co dělají média, protože já znám skupinu jako lidí, jako jsem já, kteří teda vyvolili toho Trumpa, kteří se občas jako zastanou Zemana, když nejsou doma noci. A nás prostě vytáčí, že třeba námi placená Česká televize prostě pořád ryje do někoho, to je xenofob, to je nácek, to je populista. Jedné z novinky to samý, New York Times to samý. Každý, kdo volí Trumpa, je prostě blbec, rasista. Tak to dělají ty média, tak co si myslíte, jestli je to funkční postup, nebo jestli to hodně přispělo k tomu, že Trump vyhrál? Protože lidi to šlete. No. A to je dobrá. Výborná otázka, no. Jako poznámka, observace, jako evidentně mu to pomohlo. Myslím, že to je jako takhle, co pro mě bylo jako fascinující, byla ta nečitelnost médií jako ve státech, protože oni jsou na rozdíl od evropských jako rozdělený. Jako sice Guardian je levicový, OK, ale Anglie je v tom taky specifická, ale vlastně jako zbytek Evropy se hrajeme na to, že ta média jsou nezávislá. A Amerika má tu výhodu, že je poměrně jako jasný, že New York Times je jako víc jako liberální, znamená pro demokratickou stranu a Fox News a další média jsou víc jako republikánský, do toho se objevuje plno blogů, dalších platform a tak dále. A tady vlastně dlouho, jako ani to Fox News nechtělo se úplně jako toho Trumpa jako přivinout k sobě a ta celá situace jako vyeskalovala, že vlastně ty média byla dost jednotná jako proti němu, což samozřejmě jako velmým způsobem jako spojilo, myslím, ty jako podporovatele. Kdyby možná já, víte co, ale já tady na to nemám objektivní názor, já spadu, jak jsem byla nadšená, že prostě Lidovky napsali den před prvním kolem Karel Schwarzenberg, Černý kůň nebo Bílej kůň, už nevím, Černý kůň, asi Bílej kůň byl blbost, Černý kůň jako prezidentskýho tady toho kola a druhý den prostě ten jako Schwarzenberg postoupil do toho druhého kola, tím ta jako romance pro křídlovku skončila.
A bylo to jako velký krok pro české noviny, protože to doposud nikdo jako neudělal. A pak přišlo jako pro nás velký probuzení, tedy my jsme si teda říkali, OK, tak média jsou na naší straně. Dostali za to takovýho, nevím už vlastně od koho, to ta média schytala, nevím jako vlastně kdo kritizuje média, ale ta vyváženost, která následovala ty dva dny toho druhého kola, že z toho jako všichni milovali, tak byli všichni až skoro nepříjemní, jak věděli, že to přestřelili v tom prvním kole, byla taky zvláštní, taky jako by vlastně jako neublížila Zemanovi, no. Tohle je těžký, ale jako já vždycky říkám, novináři jsou jenom lidi. Jo? Prostě oni taky chtějí psát o něčem, nedokáží se úplně jako přinutit. A ta novinařina je mnohem víc tomu hodnotovat. Co tam jakoby chybělo, byl nějaký hlas, který by opravdu jako analyzoval víc ty politiky. To jsme myšleli jako policies. Nicméně, celý to nakonec bylo o emocích. Jo? Lidi se rozhodují podle emocí na poslední chvíli. A nebyl pro to jako moc prostor vést nějakou konstruktivní debatu. A pak Clinton teda byla, já už jako skončím, v nemožné situaci, což zase dokumentovaly ty debaty, kdy se od ní jako čekalo něco jako zázračného, že bude asi jako elfí královna a prostě toho Trumpa jako přechytračí a všichni jako jí budou milovat. Podle mě byla tak přetrénovaná, že v těch debatách, ona občas, jestli jste to sledovali, měla takový ten úsměv, jako když jako si asi vzpomněla, co vám usmát, tak udělala takový jako a podobně. Přesně, aby to jako, ustála, ty jenom, debaty, abych jo. Abych to se podpořil, jako Galadriel se směje trošku jinak. No, ale... Jo, ale ne, ale to je jako, jo, pokud... To je pěkný, že ona mohla se stylizovat do jako, tyhle jako elfí královny, ale to jako Hillary Clinton není elfí královny. Ale prostě Hillary Clinton hrála šachy a tam přišel borec s baseballkou, jo, který prostě takhle jako jí prašil do té královny a ona říkala, to se nedělá. A on takhle jako majznul do věže. A všichni měli radost, jo, to prostě... No, já zřejmě zase, jenom jako, jo, určitě, nebo to se klidně zeptejte před, jako já tady mám napsat, co potřebuji říct, takže jakoby, je, možná to s tím souvisí. To přece není jako něco, co stalo poprvé, tady byl v létě Brexit, který sledoval celý svět a jako spousta věcí tam úplně přeskopírá, jako oddělení těch městských elit od Venkova, všichni novináři to říkali. Věkově, všichni to říkali, no. Všichni ty mediální experti přece sledovali a pak jako na to teda nedokázali vůbec zareagovat, nebo kde je ta chyba? No, lidi nechvědě. Jako já vám teďka taky řeknu, že teď jsme se, protože jsme se narodili, tak je logický, že umřeme. Tak na to nebudete myslet dalších 60 let, jo? Pár měsíců od toho, jo? Ne, jasně, je zajímavý, že já přesně, já jsem se přiznal, že jsem prostě fakt jako, a díky těm ženským a díky těch demografii jsem fakt věřil tomu, že ten jako Trump to nakonec nedá, jo? Protože on kdyby neměl ty ženský hlasy, jo, jako dostatek, tak prostě by to nedal. To je, a je fakt vtipný, že já jsem se o tom bavil jako s taxikářema třeba, jo, já občas jedinu té televize vám nedá žádný peníze, ale jako zaplatí vám taxík, jo, což když jedete v noci prostě v 11, tak to, jako se to hodí. Ale ty taxikáři přesně měli lepší, přesně za ten měli lepší predikci. Všichni taxikáři v Praze si mysleli, že Trump vyhraje. Aniž by četli americké noviny, aniž by četli, znali ty průzkumy, aniž by znali, kolik je procent černochů, kolik je procent hispa. Jo, to je úplně jedno, ale vlastně měli jako přesně lepší intuici než spousta těch jako žurnalistů, sociálních věců, ale nejvíc. Já zase, abychom trošku jako na někoho ten spotlight ukázali. Jo. Jako já jsem byl na schůzi American Political Science Association. To je obrovská organizace, APSA se to jmenuje, jo, prostě a těch amerických politických vědců, tady v Čechách, jako, jo, ty jich taky hodně, ale tam to jsou desetitisíce lidí, kteří všichni mají jako degree, nějaký dobrý, a to nejsou hloupí lidi, jo, jako, ale jsou prostě, a to je k tomu, jako, co jsem chtěl říct, oni jsou v určitý bublině, jo, oni dělají nějaký ty modely, prostě oni mají jako složitý ty rovnice, ze kterých jim vychází nějaký věci. No, mají ty konference, kde si každý ukáže tu svoji jako rovnici, jako jo, ty prediční modely. Ale není jich jako pár, jo? To jsou prostě, to je obrovská jako organizace. A všichni tyhle ty lidi byli úplně mimo. A to jsou, jako ty mají IQ, 100, jako o jejich jako intelektu, jo? To nejsou hloupí lidi. Jo? Jo, a byli jako, fakt byli úplně mimo. A já jsem udělal samozřejmě tu chybu, že já jsem jim věřil. Jo, takže já jsem byl taky úplně mimo, protože jsem jakoby věřil tyhle lidem, kteří jsem si myslel, že jsou v Americe, jsou to politický vědci, mají to jako tváří se, jo, a berou velký peníze, na rozdíl od nás teda. Jo, jako na, jo, když jste v americké politický vědec, jo, tak to jste jako ekonomická elita. Ty berou prostě jakoby 100-150 000 dolarů ročně úplně hladce. Jo, to je jako, a musí publikovat ty články, jo, to je, já. No, ale dobře, rychlá reakce, já se do toho vrátím k tý, jenom co jsem chtěl říct předtím, je ta bublina.
Jo, to je taky důležitá věc, jako jo, vlastně, jako to jsou některé ty věci, které jsou jako klíčové. A teďka třeba Forbes, to jsou chytrý lidi. No, a je taková růstenka, já jsem si myslel, že jsem to vyfotil na Instagram, a to mám jenom někdo, kdo má jako fotku. Asi to bude rád najít, ale je to krásná vlastně takový ten centerfold, jo? V centerfoldu není nahážena, nicméně je tam ta klíčová informace. A tam jsou ty mediální bubliny v České republice. Jo? Že tam jsou přesně ty koláče, jako ČT1, ČT2. Lidovky to pozor, udělali, tu interaktivní. Lidovky, jo, jako, že tak mi to pošli někdy. No. Já jsem to, jako, jo? A přesně se zjistí, že třeba novinky.cz jsou mnohem lepší než ihned.cz. Jo, jiné CZ čtou nějaká bublina tady těch jako manažerů chytrých, ale vlastně dosah novinky.cz, jo, to je jedna z těch velkých bublin. Jo, a ty lidi, co dělají ty jako mediální věci, jo, a ta Twitter, Facebook, přesně mají třeba všichni. Jo, jako ty, takže tam to dokonce kombinovalo i ty nový a starý média, že člověk viděl porovnání novinky.cz vůči Lidové noviny. Jo, a bylo hezký přesně, kdyby jsme to měli připravený, jak teďka tady ukážeme. Jo, a jako byly tam nějaké informace, které byly pro mě překvapivé. Jo, já vím, že ten respekt nečte moc lidí, jo, a když jsem viděl tu malou bublinku, já, tak takhle malá. Jo, například. Jo, a takovýhle, jo, a jako, no, takže doporučuji, to, jestli to, ano, jestli to někdo dohledáte, tak tohle je pěkná věc, protože to vám ukazuje i tu mentální bublinu těch lidí. Jo, že my jsme akademici a my jsme tady tváříme chytře, ale proč? Protože my jako máme v popisu práce jako chodit do těch víc bublin. Jo, to je přesně, že já jako, jo, prostě jsem příznivce Donalda Trumpa, protože si zkouším kombinovat tu Trumpovou bublinu s těma New York Timesema, což je taky nějaká bublina. Ale to máme všichni v hlavách. Jo, prostě my se jakoby snažíme, protože my jsme tady, tak se snažíme přesně jakoby kombinovat ty bubliny jako do něčeho, jakože máme trošku realističtější pohled na tu kostku celkovou. Jo, ale spousta lidí, ty mají svých starostí dost, ty mají hypotéky, prostě děti, tak já mám děti taky, ale ještě s tím mám dobrou práci. Jo, a tak ty jako žijou v té své bublině a oni jako jsou tam úplně spokojení. Jo, jako ty, jako když žijete v té mediální bublině, tam to všechno do sebe jako tak zapadá, jako všechno nějak jako by plyne, jo, pak jako volíte, něco jako stane. Jo, a jako spousta lidí, bohužel, jako, a to teda, to by mě zajímalo, jako, co k tomu řekneš, to je... No, tady je totiž zajímavá věc, ještě výborná, takový jako velký materiál interaktivní udělal Český rozhlas. Nevím, jestli jste to viděli, nevím, jak se to prznit, nevím, jak se to jmenuje, nevím, kdy to vyšlo, je to 2 týdny zpátky. To akademička, no. Tam oni jakoby zkoumali přesně různý jako skupiny voličů a taky ukazovali na to, že je potřeba začít propojovat proměny, který nepropojujeme do téhle doby. A ukázali, že třeba jediné, co se dalo udělat jako stejně u lidí, kteří podporovali Brexit, že jsou zároveň pro trest smrti. Pak to bylo i přenesené na to český a vlastně říkali, že ta společnost podobně jako v Americe se rozděluje. Tak se rozdělí u nás. A já si tady přisadím, že to je taky trošku dopad toho jako nesmyslného volebního systému, který vede k tomu jako tady nechci. Jako v Čechách nebo v Americe? To i to tam i tam, jako u nás taky. U nás to jako nebylo do takové míry polarizovaný, ale vlastně ta volba jasně ukázala, že ta společnost je rozdělená. Je to prezidentská. No. No, protože, a to je výborná ta interakce. To je americký systém, no. V podstatě. No? A... Nebo jako není, ale jo, že, no. Jako, a to je zajímavý. A to je zajímavý, mám... že jsi odborník na ty mediální studia. Tohle to měl říct, jako by to je důležitá myšlenka, to měl říct nějaký politolog. No. No a já jsem politoložka naštěstí původně. Jo, tak to je, tak už to všechno chápu. Čím jsem teda ještě tady chtěla říct, že brněnští politologové několik mých kolegů si vsadilo, jak na Brexit, tak na Trumpa. Cynikové a dobře si vsadili teda. No. Tam jako je skupinka takových jako šikovných lidí. Ale já jsem chtěla říct jednu věc, možná... Já jsem to jen zaplatil. My jsme byli docela dlouho, česká skupina, jako Češi jsme byli jako, že lidi měli různý názory. A teď se to začíná opravdu, je to velmi jakoby jednoduchý, že vytváří takové jako skupinky. A je tady plno z nás, který se díváme vlastně na stejný se televizní seriály jako lidi na celém světě. Děláme, jako chodíme prostě, já jdu v pondělí na CrossFit, Committed, jako mý kamarádi v New Yorku a děláme vlastně úplně jako stejné věci. A pak se ale budeme rozcházet v těch jako důležitých tématech. A plno lidí se prostě nebaví ale o politice, jako večer. Nebo prostě chtějí mít stejný názor, je to jako přirozený, že se obklopujeme stejnýma lidma. Já nevím, kolik z vás lidí jako opravdu jde na pivo se svým nejlepším kamarádem, který byl Zemana, nebo si hezky popovídá se svým nejlepším kamarádem, který by prostě tady chtěl mít jako víc, jako tady čte Sputnik, protože prostě spolu hrajete, já nevím, tenis.
jo, my prostě velmi často ta jako liberální městská společnost vede k tomu, že máme stejné zvyky, děláme stejné věci, potkáváme se se stejnýma lidma. Pak jsme jako překvapení, že má někdo jiný názor a jiný hodnoty. A co je jako děsivý, je zajímavý, jak tato jako skupina, protože je často velmi jako dobře vzdělaná, je super agresivní k jiným názorům. A to není jenom teďka jako, jako s Trumpovými příznivci, je to úplně jako extrém. Já si pamatuju prostě i debatu ze Stanford University, kde byla jako podporovatelka, to byla studentská debata, podporovatelka jako Obamy, byla tam podporovatel McCaina, který a v Americe se musíte registrovat, abyste mohli volit a často dobrovolníci dělají to, že pobíhají u těch vás, abyste se registrovali, abyste volili. A ten kluk, co volil, jako co podporoval McCaina, říkal, že ho vyhodilo několikrát lidi z kampusu, protože prostě podporuje ty jako republikány. A v Čechách jako samozřejmě, já myslím, že i díky jako komunismu my jsme jako velmi jako orientovaní prozápadně a v mnoha věcech to vůbec jako lidi nechápou, že na jednu stranu jsme pro tohle, ale chceme prostě neplatit za vzdělávání, že ty věci jako nefungují pro tu západní mentalitu, často to pochopení, ale opravdu, jestli nebudeme mít ve svém okolí lidi s jinýma názorma, nebudeme jim naslouchat, tak skončíme všichni v těch svých bublinách a pak budeme překvapení, že je jiná bublina. Ukázalo se to jako z migrací a do toho ten názor je tak silný, že plno lidí se třeba jako bálo prostě přiznat, že možná jsou proti, jako že nejsou úplně nadšený z migrační vlny. Nebo možná, že úplně nejsou nadšený s Clinton. Protože velmi dobře vědí, že v té skupině lidí, kde se pohybujou, to není jako automaticky sdělený názor, tak to neřeknou. Protože okamžitě by byly jako ostrakizováni. Vlastně je to takový jako extrémní, kam se ta jako společnost vyvíjí a nenasloucháme se. Jo? A druhá věc je, že neumíme argumentovat. Možná tady ani, možná ne, já nejsem tím dobrým příkladem, ale v Čechách to není moc velká tradice jakoby mít taky logické argumenty, takže i proto si myslím, že by tady Trump taky uspěl. Ještě reakce vzory. Jo, no, já jsem pokračoval našich jako věčných levičářskou pravičářských diskuzí, protože tady se podle mě krásně ukazuje, jak nefunguje ten levicový kolektivismus těch levicích intelektuálů. Jak jste říkal, že prostě ženy vás hrozně zklamaly, že nebyly pro Hillary. Nebo on řekl, že ho zklamali, zase ne. No, já jsem jenom vysvětloval, kde jsem udělal tu chybu. Že jsem si jako, že mě zklamali v tom, že jsem jim věřil, že ženy nebudou volit toho Donalda Trumpa, to byla ta chyba. Já mám 20 kamarádek taky tý, samozřejmě. Prostě 10 volilo Trumpa, by volilo Trumpa 10 Hillary, protože prostě přemýšleli o tom, jaký mají programy, co říkají a spol. A ne o tom, jako jestli je to ženská nebo ne. Ne, tak to Krištofovo, jakoby je ta premisa docela jasná, jo, prostě objektivně většinou vyhrávají i ty hezčí kandidáti. Tam, tady ta volba byla jako, jako danajská, no, a vyšší. To víme. Však taky vyhrál Donald. Ne, ale máte nějakou otázku teda? Ne. Jak to bude jenom jako postřeh? Máte pět vepředu pro otázka? No jo, já se to pořád snažím trošku točit k těm médiím, teda jak jste říkala, s tím udržováním sociálních bublin, tak dejme tomu, že třeba ten Facebook nějakými algoritmy a vůbec už tím principem, že máme prostě kamarádů, že to udržuje nějak nás v těch sociálních bublinách. Tak pořád, jestli byste viděla, že ty tradičnější média mají nějakou možnost třeba tím, že nebudou novinky, které píšou pořád jedním stylem, nebo lidový noviny, které píšou pořád jedním stylem, si třeba mají možnost nabízet nějakou diverzitu i v rámci toho jednoho média. Aby prostě člověk, který čte jenom ty novinky, aby nečetl pořád prostě ty stejně zaměřené články. No a vidíte, a teďka to, co vy popisujete, je úplně jakoby nový přístup a nahled na média, že vy vlastně chcete ty interaktivní, ale vy směřujete k tomu, že v podstatě chcete v médiu novinky, který má nějaký dopad a nějaký názor, aby tam byly věci, které zajímají vás. A to vy najdete na tom feedu těch svých kamarádů na tom Facebooku, jo, kde vám to vyskakuje. Ale to normální médium vůbec nemůže stihnout. Mimochodem i Blesk má velmi sofistikovaný algoritmy, jak měřej návštěvnost článků. Moje švagrová, ona se na to stydí, ale... Jako proč je to tak těžký? Protože do toho musíš investovat dost peněz a pak to není moc těžký. Je to ne, ale jako by já velká kamarádka pracuje v Idnesu a prostě jenom oni počítají ty kliky na ty... No, ale, jako, ale nelze, aby na novinkách byl prostě, když to přeženu jako Fukuyama a vedle článek jako novinkovej. Prostě nebude tam delší text, který nikdo neučte. To médium prostě se nezmění a asi vás jako neuspokojí. A nicméně, co funguje a jak říkám, moje švagrová šéfeditorku jako Blesk pro ženy nebo co, já to moc nečím, se na to stydí, ale mají strašně zajímavé statistiky a přesně jako zajímavě vidějí, co lidi zajímá. A třeba v Čechách mnohem všechny víc zajímají lokální skandály i celebrit. A jediný, co se jako udrželo, a bylo to půl dne zajímavější, byl rozvod jako Angeliny Jolie.
Jinak se zase lidi vrátí jako k různým českým lokálním jako polobritám, celebritám, který nikdo ani nezná. A to je další věc, že je vůbec neuvěřitelný, kolik Čechů jako sledovalo ty americké volby. Že jako nás zajímalo něco jiného, než co se děje tady jako v tomhle rybníku. To znamená, tím vám neodpovídám na otázku, protože na to odpovědět jako nejde. Ta média se proměňuje, myslím, že je dobrý sledovat ty americké. A teď se ale vede velká debata o tom, jestli vůbec nebyla chyba, že se zapomnělo na ten print. Většina z vás to vůbec nebude vědět, že třeba online Lidovky nebo Mladá fronta má trošku jiný články než ty online média, že třeba komentáře a některé věci nejdou do onlineu, aby ty noviny měly furt něco jako special. To znamená, že to jsou trošku dvě jiné platformy a je to taky trošku jiný způsob přijímání těch informací a tak dále. Teď vůbec se jako začíná přemýšlet, jestli to nebyla chyba, že se poslední dobou ty peníze všechny investují právě přesně do těch jako online platform a ty tištěné noviny ustupují, protože se čeká, že to přežije, že nakonec vždycky to bude mít pár čtenářů a že možná by se mělo trošku zamyslet nad tím, jestli by se to nemělo vrátit zpátky. To je jeden takový jako věc, která se teďka jako řeší. Já jsem třeba osobně určitě tomu skeptická, ale nikdo moc neví, kam se ty noviny mají posunovat. Že když si vezmete, kolik my denně spoluzujeme informací. A prostě pokud někdo z vás chce, tak jako některé jako indické noviny jsou v angličtině, jo? Některé izraelské noviny jsou v angličtině. Já třeba na Twitteru sleduju jako izraelský zpravodajství, protože je nejrychlejší a sleduju bezpečnost a terorismus logicky úplně jinak než někdo jiný. Pak si vyberu. Jo, vždycky je dobrý. Jako třeba, jo, že samozřejmě, potřeba si dělat poznámky. Jo? Jako, co je ta dobrá stránka? Protože mě rozčuje Harec, což je prostě důležitý levicový jako židovský plátek. Jako židobolševický. Ale dělají to chytrý lidi, ale jako, protože jsou to židi, tak je to placený a já nebudu platit prostě $30 za to, abych se mohl občas podívat jako na Harec. Israel Live a další, já ti to pošlu mailem, protože to mám tam víc, jako co čtu. Ale jenom chci říct, že těch informací je nepřetržitý množství. A vy si můžete opravdu vybrat, co chcete. A teď se dostáváme k tomu, že můj manžel, protože jako je Dán a taky Izraelec, ač je to úplně něco jiného. A já jsem vždycky říkal, no Trump ztrácí, říkal, ne, tady prostě má 60%, o čem to mluví. Vůbec jako, to je čet úplně jiný jako noviny, jako Washington Post a tak dále, čet nějaký blogy, vůbec jako si netroufám jako ani jako zjišťovat, co to čet. Ale ten se k tomu jako dostal. Jo, něčemu, co teda řekněme, jako více podrobněji popsalo tu realitu. No, ale ten problém je trošku, když tady sedíme v této místnosti a většina z nás četla jako oficiální seriózní média, který psali, že ten člověk nevyhraje, že Brexit nebude. A teď my si samozřejmě můžeme všichni vykládat a my se to vás to budeme snažit na té univerzitě učit, jak umět najít ty správné informace. Ale to je to kouzlo, kdo z vás bude umět v tomhle tom se jako zorientovat a najít tu informaci z těch sekundárních zdrojů, ten jako bude prostě, nevím, vládnout planetě, ale to je tak strašně jako složitý, to začíná být. A toho informačního balastu, já bych se v životě nepodívala na žádný video, kde je nějaký zvířátko malý, roztomilý, ale jenom díky tomu, že mám známý na Facebooku, už jsem jich viděla třeba 20, jo, což bych nikdy nevěřila. A toho balastu je tolik, než se k něčemu jako propracujete. A pak stejně poznáte tu dobrou informaci, ale jak ji najít? Já na to dělám jeden kurz, jako analytické myšlení, jak to najít, no, protože musím to zaktualizovat. Tam Lárus, co jsem mluvil, to jsi. Já jsem se chtěla zeptat, co si myslíte o nezávislosti médií, jako ty nedalších. Můžu teďka, jo, aby se trochu odpočinu. Taky teda, když tak řekli tady. Tak půl hodinky. Fakt? Jo. Jsou svařák, který mají výborný. A do pivu? Vy nám dáváte. Kdo z vás zná Johna Olivera? John Oliver? Anybody? Jako, jestli neznáte Johna Olivera, tak si udělejte mentální poznámku. To je vtipný člověk. Jo, prostě jako v té americké jako politické komedii, on je jako v podstatě v té špičce. Jo, Johna Stewarta, jako, on je lepší než John Stewart. A John Stewart taky není špatný. A už není John Stewart. Ne? Přesně tak. No. No, a je to Brit ještě. Jo, John Oliver je Brit. A zajímavý je, a já to sleduju, protože on tam dělá opravdu jako sociální témata, prostě třeba to trestní právo, a když se zaměřuje vlastně vždycky na nějakou jako zajímavou věc té americké společnosti, no, ale je to komik. Ale ty věci, co říká, jsou jako bohužel poměrně závažný. Jo? Tak to už jako je z té mediální reality, jako je to problematický. Jo? Ale proč říkám toho Johna Olivera? On je normálně jako placená loutka NBC,
který jako sponzorovalo masivně kampaň Hillary Clintonové. A on byl jako ten attack dog a tomu Donaldu Trumpovi od začátku, tyhle sázel za jednu sedovku za druhou, ale udělal jednu chybu. Jo, jako a úplně na začátku, když ještě Trump nebyl jako vůbec neznámý, tak John Oliver má krásný segment, kde jako prostě, protože pracuje pro tu, jako pro tu NBC, prostě pro ty liberální establishment a takhle. A jako je to Brit, ale ten je samozřejmě chytřejší než všichni dohromady. Jo? On je jako bystrej, rychlej, ten tam sází ty věci jako neuvěřitelně dobře. No a udělal tu chybu, že řekl Donalde Trumpe, tak to udělal, jako dělal si z toho legraci, je to komik. Jako, já chci, abyste kandidoval. Já, když jsem se dozvěděl, že je nějaká malá šance, že byste mohli jako uvažovat o kandidátoře na toho prezidenta, já jako, I dare you. Jako, just do it, Donald. Jo, a normálně jako ho takhle zdéroval prostě. A Donald Trump to viděl, jako. Tak proč ne? Já ti ukážu. Honzo. No ne, ale ten, no, zajímavý na tom je, proč to říkám, že úplně náhodou, protože zase mám nějaký divný kamarády na Facebooku, tak se ke mně dostalo video nějakýho, v podstatě ten člověk je podle mě pod vlivem nějakých jako lehkých drog, jakoby příznivec pirátské strany, něco, ale orientuje se v problematice médií. A jako toho Johna Olivera, existuje krásný video na YouTube, že ho úplně zničí. Přesně, že on ví ty konexe na tu NBC, ví, kolik on bere peněz, prostě jako ví, jako jakým způsobem přesně oni udělali ty chyby, že on byl John Oliver, tady ten jeden z nejchytřejších lidí, co tam je, tak přesně to byl ten, co urážel ty Trumpovy voliče celou dobu. Jo, prostě urážel toho Trumpa, přesně vedl tu kampaň, on je komik, jo, tak on se tím živí, jo, ale myslel si, že dělá tý Hillary Clinton jako a tý NBC a těm svým zaměstnavatelům, jo, jako dobrou službu a prostě totálně to projel. A je proto a zakončil to tím jako fakt 2016, jo, že on jakoby pochopil, že to celou dobu jako vlastně dělal úplně špatně. Je to taková věc, negativní marketing funguje velmi dobře, negativní kampaň funguje velmi dobře, ale musíte přesně vychytat tu míru a mít pozitivní sdělení, protože v jednu chvíli se to překlopí. The Daily Show je fantastický formát, který já jsem jakoby přestala poslední dobou sledovat, že to taky bylo na mě moc. Nebo není moc chytrý, ale ten Trevor Noah. On je tam, to už tam není ten Jon Stewart, který tam byl velmi dlouho, který byl liberální americký jako žid a byl hrozně vtipný a byl fantastický, když imitoval George Busha, to byl jako vlastně nejlepší, když si dělal srandu z George Busha a bylo to jako sofistikovaný, ukazoval to, George Bush tam teda nikdy nepřišel, ačkoliv tam přišli různí republikáni do toho formátu a co teda ale spíš děsivý, že většina jako studentů, kteří volí demokraty, se v jednom výzkumu ukázalo, že, ne, že se nedívají vůbec na klasické zprávy, ale že sledují The Daily Show. No. To znamená, na druhou stranu mě to je docela, jako myslím, že nám to bude sympatický jako Evropanům, protože to je jako satira a bylo vidět, že se v tom ty informace najdou a oni byli jako geniální, jak dokázali vysvětlit mnoho věcí. A bylo to taky ale kouzelný v té době, že bylo jasný, že se na to můžete podívat i třeba jako republikán a bylo to furt docela laskavý. A teď už se to do nějaký míry podle mě trošku vymklo z kontroly a bylo to příliš jasně jako prostě politický. A tady otázka byla k té nezávislosti, já jsem to možná jsme trochu jako to, ale že vlastně no, ten John Oliver, který je ten satirik a něco, tak on vlastně už taky není ten nezávislý. No. Jo, že ta nezávislost dneska musíte hledat jinde než u NBC, jo, jako a HBO. A pak je druhá věc, jsou ty jako jedno, jako asi z nejistších videí, které udělali někdo na podporu Trumpa, byly ty jako American Actors. Jako děkujeme slavným americkým hercům, že nám říkají, koho máme volit. Jestli jste to video neviděli, tak je prostě jako velmi vtipný. A jsou tam ty herci, který náhodou vypadají jako Danny DeVito a všichni ty, co podporovali a tak dále, je to prostě velmi jako vtipný. A to je druhá věc, která si myslím, že v jednu chvíli už je trošku únavná, že vznikají jako elity, kdy vlastně vy řeknete, proč jsou tohle jako elity. Já možná jako podle mě, kdyby Jaromír Jágr se jako podpořil někoho okatě v politice, tak to udělá jako velkou věc, nebo to zamotá hlavu všem, jako, kteří sledují hokejovou rodinu, kterou já taky sleduju, jestli to nesledujete, tak začněte. Protože to je jako neuvěřitelný. Tam je jako je ten český hokejová národ. Rodina. No, moje hokejová rodina, on jako, když snídá Tatranku a jde na trénink, tak to sdílí a píše a je jako geniální. A tam jsou prostě, tam je celý průřez s Českou republikou. A jsou tam i ty hokejové matky, i děti, co to chtějí dotáhnout do toho NHL a lidi a jako zjistíte, kolik vašich známých to tam je. A co to je? To je jeho na Facebooku jeho stránka. Hokejová rodina, 250 000 lidí. Takže to je Facebook, jakoby Jaromír Jágr. Že to neznáte teda, nevím, jako ne, sorry, jsem šokovaná to.
vidí to, jako aspoň dneška se něco odnesete. Ale jinak jako v Čechách jsme to dělali se Schwarzenbergem a mysleli jsme si, jak je to bezvadný a vlastně to taky bylo trošku kontraproduktivní. Jo? Proč by prostě měli, proč bychom si měli rozhodovat na základě videa, který natočí Tatiana Wilhelmová v Thajsku, kde je na dovolený. A nám to přišlo všem bezvadný, to je perfektní, že je na dovolený. Nikoho nenapadlo, že to může jako naštvat půlku republiky, že prostě jako opálená herečka nespisovně říká, prostě jsme tady v teple, hlavně to dobře jako od Volte. No, to je ty vado. No. Ah, všichni děláme chyby, ale z chyby se samozřejmě učíme, že? Jo, jo, s tím to nás posune jakoby dál. A, ale taky do velké míry to vychází jako z neznalosti. Prostě je dobrý, jestli nejste všichni z Prahy a jako jezdit domů na návštěvu vždycky o víkendu, když můžete, rodiče budou rádi, a je dobrý si připomenout, odkud jste, jak tam lidi žijou, že není všechno jako Praha, Staroměstský náměstí, tady klubovna, jo? Ale tam byla tady, no. Já ještě se nějaký dotaz, já se pak zeptám potom. Já bych se možná povedala k té nezávislosti médií, zrovna teraz idem z Czech Media from a Foreign Perspective, co jsem chvala teraz na Holaru, a tam Eric Best se vyjadřil v štýle, že nezávislá média neexistují. Neexistují a lidé jich nechcou. Tak Eric Best má svůj vlastní, jo, jako flat sheet, jako Eric Best má svůj, ty americké novináři tady žije, naučil se fantasticky česky, který ale vlastně jako prodává svoje názory a věci, které dělá. Takže jako by má svoje vlastní, řekněme, jako bestoviny. A je jako velmi chytrý a rozklíčoval plno věcí. Určitě to je myšlenka, ale jako zase to je z pozice člověka, který je jako jeden, který dělá svoje, svůj ten tlačí, co dá stáhnout jako Daily Digest, jinak to musíte mít placený, je to služba, kterou prostě prodává. Ta jedna věc, kterou, když vám, jako já vždycky třeba nějaký student chtěl psát seminárku a často se stane, že 10 lidí píše stejný téma. Každý člověk to napíše jinak. Ale jako, co my kontrolujeme, že aby se splnil akademické standardy. Zdroje, citování, odkazy, znáte to, aby to mělo nějaký analytický přesah a tak dále. Každý ten člověk by napsal jinou kampaň, jako jinou práci na to stejný téma na dnešní večer, by to bylo trošku posunutý. I kdyby se snažili být maximálně objektivní. Takže každý z nás je takovej. A teď samozřejmě, jak my se jako akademici snažíme splňovat ty standardy a dělejte to, tak ty novináři samozřejmě musí jako zdrojovat. Měli by dodržovat to a to. Dávám takový praktický příklad. Pravděpodobně jich zavolají Krištofovi, tak ho mají tam napsaný, že rozumí jako Americe, že jo, mluví o tom Trumpovi, zvedne jim telefon. Pak zavolali Alipětě Královi, protože je hezká a je z Institutu politického marketinga z Brna, taky zvedne telefon. Pak jsou nějaký lidi, co ten telefon nezvednou. Jo, taky si prostě musí vytvářet šílený obsah. Ta novinařina se posunula, tím, jak jsou ty online obsahy, tak to tam musíte sázet, furt. Jo, dneska se říká jako 20-20-20, to znamená 20 hodin denně za 20 tisíc, já mám 20 a pak vás jako vyrazí z těch novin. Taková. Takže to není jako ta práce, kdy jste měl někdo týden jako napsat dobrou reportáž. Jo, to máte možná v Reportérovi. Ale když budete dělat na iDnesu v onlineu, tak budete muset vyprodukovat takový počet jako článků za den, že logicky trošku půjde stranou ta kvalita. Zavoláte pár lidem, kteří vám to jako řeknou, budete na ulici se někoho zeptat, volil jste Trumpa, koho jste volil. Ta práce je docela náročná. Já jsem začínala v Lidovkách v roce 97, jsem tam byla 2 roky, pak jsem šla na vejšku velmi ráda. A to jsme ještě měli jako byly první mobilní telefony. Ještě nebylo to, že jako ten e-mail, že jako pošlete, naplníte. Teď je sportovní kanál, je politický kanál České televize. Co se tady v této zemi pro boha děje tak zajímavý o 24 hodin denně, jo? A to ještě můžou být všichni rádi, že jako Babiš, o kterém všichni furt dokola píšou, vlastně jako ty americký novináři píšou jenom o Trumpovi. Jo, mnohem zajímavější. No, já jako jenom se vrátím k tým, co jsem už řekl, jo, protože to je dobrá, jo, tady dokonce můžu jmenovat, jo, prostě to neříkám o ní nic jako špatného. To je prostě Leona Schleichertová, je to dcera z toho slavného člověka z filozofické fakulty a dělala v tom i dnesu. A říkám to kvůli těm klikům, jo, že oni prostě vychrlíte ty články. A, jo, a někdo jich vychrlí hodně, ale nakonec, když je ta porada a tam ředitel říká, no tak jak tady kdo pracoval, no tak on má světinu toho, na který ty články kliklo kolik lidí. Jo, a ona tam prostě přesně, když tam začínala, tak dělala krásný, ona je odbornice na Brazílii, jo, prostě, jo, takže krásné věci o brazilské politice a jo, tam jsou jako fascinující historky, jo, něco. No, ale pak vždycky přišla ta světina a prostě, a tam byla nějaká ta jako v úzovkách pseudocelebrita, nebo přesně, nebo Babiš jako postavil, něco řekl, jo, a tam byly ty kliky, a jako, a na její Brazílii a Polsko, co měla jako ráda.
No, tak tam měla prostě 2, 3, 4, 5 kliků, a tak jí ten šéf řekl, no jako já vím, že to myslíš jako dobře a tohleto, ale tady jsme prostě v iDnes.cz, no, jako a vidíš ty, jo, jako, že ona to pochopila, že ona to jako pochopila, že to musí dělat trochu jinak, ale ten teror, jako pro toho mladého začínajícího novináře, ten teror toho kliku, no, je jako velký. No. Pak ale samozřejmě taky záleží na tom editorovi, který by měl jako být schopný vyhodnotit, že jestli prostě padá mě na Brazílii, že je to docela důležitá zpráva v kontextu k dalším ekonomickým věcem. Takže zase vám nechceme brát jako chuť žít, jsou dobrý noviny, budeme si všichni žít v těch bublinách, kde prostě budeme číst ihned.cz a tak dále, ale občas je dobrý a v tom já taky ztrácím. Já vím, že když jsem si koupila blesky, jsem se stydila vždycky v tramvaji. A neotvírám tu platformu často, novinky jo, ale to bylo perfektní, jako v migrační krizi, když si člověk chtěl přečíst, že migranti jsou špatní, tak šel na novinky.cz. Tam to prostě vždycky bylo jako napsané. No, ale nikde se teda moc nedočet, že to je jako dobrý, jo. To zase, ty český média byla poměrně jako unifikována v tom, že to všechno je špatně. Až na blisty. A ty je takováhle bublík. To jsou živosti soukromí média, jak hodně přijde veřejnoprávní média. Televize. Kampaně, protože třeba česká televize taky byla anglizovaná, že strana dělá Hillary Clinton. No. Já jsem jenom jako rychlou myšlenku k tomu. Jako je potřeba si přiznat, jako, já nevím, jo, to je zajímavý, co na to teda řekne Jana, jo, ale ta, jako ta moje radikální myšlenka v té dnešní době je taková, jo, že ta nezávislost médií je samozřejmě chiméra, že jsme si vytvořili nějaký konstrukt a jakože, to, jo, že jste to, vy jste to řekla vlastně jako dobře, jo, že prostě jakmile máte nějaký médium, tak já jsem Marshall McLuhan a jsem četl aspoň tu wikipedickou stránku, jo, jako takže ale že prostě ta, jako to, že jste jako médium, jo, tak ze své podstaty vy prostě, já to beru trošku jako hranol a světlo, prostě to je jakoby přesně ta realita z té kostky něco, prostě jako to médium je prostě takovej filtr, který to trošku nějak rozloží. A myslet si, že někdo bude tak chytrej a tak objektivní, jo, to je prostě ta pozitivistická věda toho 19. století, to je ta pozitivistická žurnalistika, stalo se to a to, ale mně to došlo, a je to jenom jako, že mi to trvalo, než mi to došlo, že to je chiméra, ta nezávislost médií. Došlo mi to na učebnici dějepisu, kde jsem dělal nějaký projekt na kolektivní paměť a na učebnici, ještě v Mexiku, no, a tam, ne, ale to je fakt krásná věc, to vám můžu poslat, prostě to, je, protože tam, když byla nějaká ta nafta, nebo jak se o tom baví, prostě v Mexiku proběhla politická transformace, která se samozřejmě, protože tam Mexiko bylo jako autoritářská země, 70 let tam vládla ta jedna strana, tak, tak oni měli jako státem placení učebnice dějepisu. No a v rámci té demokratizace prostě se řeklo nějaký tady, jako, tak to ale, no tak, tu děj, tak ty dějiny prostě podáme trošku jako jiný. A byl z toho obrovský průšvih. A zjistilo se, a tam se to zjistilo, že ty jak učebnice dějepisu není nikdy nezávislá. A jestli vám někdo tvrdí opak, tak je to hloupý člověk. Jo, prostě, protože v té učebnici dějepisu pro ty děti, jo, vy tam prioritizujete. Jo, tam není, v obou těch verzích těch mexických učebnic, tam nebyla jako, tam nebyly lži, to nebylo jako takový to, že tady se vymyslí jako nějaký nesmysl. Ne, to opravdu byly jako by vlastně jenom fakta, který psali to obojí historikové. A jenom se tam jako drobně změnil důraz, že o některých věcech, tam jako předtím byl odstavec a teďka dva. Jo, jako pak nějaký téma tam teda vypadlo, protože přesně, jo, tady boj dělnické třídy za organizaci dělnictva, jo, to už nepotřebujeme, tak to jako vlastně zmizí z té učebnice dějepisu, jo, ale jako ta debata, říkám to možná zbytečně složitě, ale jakoby je z toho úplně jasný, že učebnice dějepisu není nikdy objektivní, už jenom proto, že je krátká. Jakmile to máte prostě omezený, tak prostě musíte prioritizovat. A v ty média jsou jako na určitý úrovni, jsou to trochu jako učebnice dějepisu. Vy máte krátkou tu titulní stranu. Jo, to se hodně řeší, že vždycky oni udají na titulku nějakou kravinu, jo, a pak se jako druhý den omluví na straně A10. Jo. Takže já si myslím, že za sebe teda, já bych jako pracoval s tezí, že prostě nezávislost médií jako skončil. No, prostě a jako můžeme tam si udělat jako nějaký tady pohřební jako triznu, ale aby jsme se s tím nějak vyrovnali, ale jako nevím. No, myslím, že neskončila, ona jako nikdy nebyla reálná, no, akorát, že novináři se dřív, nebo novináři, dobří novináři se snaží o nějakou vyváženost, snaží se reflektovat třeba přesně ve veřejnoprávních médiích, to mají za úkol, jako reflektovat tu společnost, nejenom si jeden směr, takže tak on není asi novinka. No jasně, já třeba nejsem z mediálních studií, jo, ale takže mě třeba trvalo dlouho, jo, jako než mi to jako došlo, že to je až takhle špatný.
Já myslím, že jedna věc je sledovanost, ta doba se hrozně zrychluje. Tím pádem, jako já když to někomu řeknu, že nejsme o tolik starší, co vy, ale když jsem byla malá, byla jsem nemocná, tak do 2 hodin byla hrozná nuda, protože v televizi byl jenom monoskop. Pak teprve šel nějaký jako program, jo. Ale teď to je 24 hodin denně, to musí se to něčím jako vyplňovat. A opravdu dělat to zpravodajství je složitý. A to se stalo taky jako s digitalizací za poměrně krátkou dobu zpětně. A jasně, no, ta reportáž má jako strukturu. Uvedu to 2 minutama, zeptám se 2 jako stran a zavřu to a do nějaký větší hloubky se nejde. Což ale bez neznamená, tady jsou furt dobrý novináři, kteří to umějí a taky by tu práci chtěli dělat, ale je to jakoby velký tlak. A vracím se k tomu, že je potřeba najít si média, která jako číst, v kampaních chápat, která jsou jako důležitější, což prostě jako je důležitý, že vám vyjde článek na Novinkách, než jako i hned je pěkný, ale tam si ho přečte prostě málo lidí. A chápat, jak se ten svět proměňuje a prostě jako opravdu systematicky hledat ty informace, ale hlavně ve chvíli, kdy najednou máte pocit, že všichni píšou věci, které se vám líbí, tak mít jako varovný signál, že něco špatně. Že to prostě ten svět se nezlepšil tak, že nám zapadá do našeho světonázoru a je potřeba jako hledat proaktivně ty jiné informace. Já to taky, jako mě to no, nebaví, jo. No, zase jenom abych to potřeboval. Jenom rychlá věc, prostě Google Translate. Jo, má velký potenciál jako trochu změnit ty naše bubliny. Jo, přesně protože vy můžete z Google Translate jako číst ten, jakoby Putin si myslí, že to je v azbuce a že tomu nikdo nebude rozumět. Ale když máte Google Translate, jo, tak můžete jako i ty arabské věci prostě, jo, jako by tady se všichni jsou tady odborníci na Střední východ. Jako jo, není jsou, protože nečtou ty noviny v té arabštině. Jo, takže ne, jako to, prostě nikdo nemá nejmenší představu, co se tam děje, tak ty lidi opravdu uvažují. Nebo jako pár lidí asi jo, ale to jsou ty lidi, kteří jsou schopni číst arabské noviny. A vy je můžete číst. Jo, ale nesmíte být líní a udělat ten cut and paste, dát to do toho Google, protože ten Google je v tom dobrý, nebo není? Jenom dodatek Chrome, Mozilla má Adon, no, že to samo automaticky přeloží celou stránku. Přesně tak. Jedním klikem. Přesně tak. No, ale no, na angličtině, do češtiny to není dobrý. No tak anglicky asi umíme všichni, no, že? Jo, to je jako přesně, ten translate na tu angličtinu, jo, jasně, lidi to zkoušejí a dělají tu chybu, že si tam zapnou, jako přeložte to do češtiny a to vám vůbec nefunguje. No, tím se taky dostáváme k tomu, že ta média, jako i ta arabská, i ta americká, jsou nějaká, ale prostě z druhé strany, jako nelze úplně ta média jako zahodit, protože oni nějak jako popisují. Kdybyste dělali jako analytici, kteří zkoumají jako stabilitu trhu, tak musíte vycházet z těch dostupných zdrojů. Hledat jako alternativní, ale jako nelze úplně ta média ignorovat. Spíš je dobrý to jako kombinovat. Prostě to neznamená, že všechno, co píše Respekt, je správně, neznamená, že všechno, co je nezbytně na iDnesu, je špatně. A tak dále, no. Poslední reakce. A nemáte třeba, teďka byste tady říkali o tom trendu, ať už toho Twitteru nebo toho Facebooku, nemáte třeba pocit, že ta příčina není na straně novinářů, ale spíš na straně té společnosti, která vlastně už nemá na to, aby nemá čas na to, aby četla ať už lepší článek na Respektu nebo odbornější článek v politologický revy. Prostě už na to není čas. Já tady budu argumentovat obráceně, že vlastně dokud si třeba nemohli lidi najít tolik věcí jako na internetu, tak je nevěděli, protože jít do knihovny, otevřít encyklopedii, koupit si noviny nedělal každej. Já si spíš myslím, že naopak ty informace jsou mnohem dostupnější. A že třeba možná čtou víc, bych si spíš myslela naivně asi. Jako, ale dobrá otázka je, a to samozřejmě my tady, protože jsme tady za tu univerzitu, jo, tak jako intelektuální lenost spousty studentů, kteří jsou velmi chytrý, nečtete, je velmi vysoká. Nečtete. Jo, jako zejména těch, co jsou třeba z lepších rodin, jo, takže jsou vlastně finančně trochu zajištěný, jo, a nemají takovej ten jako existenční stres, že prostě tady chybí těch 1000 korun na ten nájem prostě někde, jo, a to jsou lidi a já to bohužel to vidím a to mě štve. Jo, mě vlastně ty lidi, co nejsou úplně nejbystřejší, ale mají tu snahu, jo, jako a mají tu snahu přesně v tom, že to jsou ty lidi, kteří nejsou líní a dají to do Google Translate, jako když dělají referát o Blízkém východě, no tak jako, jo, tak hold si otevřou nějaký, zjistějí si, jaký jsou vůbec vychází noviny a přeložej si, zkusej si aspoň rámcově, jo, to jsou lidi, který, jakoby, my vlastně oceňujeme a takhle jako lidí v tom ročníku, jo, je jako 5%. No, a kolik jich ne, vlastně jako je jich víc, jo, ale je, jako je tam bohužel hodně lidí, který, jo, zase to není úplně jako, jo, je otázka chyba, jo, prostě ta situace je takhle špatná, jo, to jsou přesně ty lidi, co jsou jako, jsou v té svý úplně a vlastně mají tu intelektuální lenost, jako víc té svý komfortní zóny,
Jo, to ty Američani taky říkají. Jo, prostě ta zóna toho komfortu, jo, jako je zóna komfortu a nikomu se nechce jako z té své zóny komfortu nutně jako vystoupit, protože tam samozřejmě na vás čekají některé nepříjemné zjištění. Jo, kognitivní disonance, jo, jako najednou vám ty věci přestanou sedět. Jo, a vyžaduje to určitý prostě jakoby, říká se tomu přemýšlení, že? Jo, jakoby srovnat si ty věci v hlavě, i který jako se vám tam nehodí, že? No a tohle to jako tady ta schopnost, já si myslím, že se trochu jako, nevím proč, ale prostě přijde mi, že se jako spíš vytrácí, než že by ty lidi měli jako hlad potom jít z té své komfortní zóny. No. No. Už jenom poslední dotaz, nepřijde vám teda v tomhle kontextu, že třeba mediální gramotnost jako kurz by měl být vlastně na základce jeden z hlavních. To se o tom se mluví, že by to mělo být a pracují na tom kolegové, ale z druhé strany to, já bych taky... To za mě určitě. Já bych taky řekla, jako mezi vám, tak jako zase, jako tahle země je fajn a já potkám hodně vzdělaných lidí. Co by bylo prýma, kdyby prostě ty chytrý lidi, který má jako zvínku jako dáno, co jste vy, prostě byli pracovitý, protože to zjistíte za 10 let, že na ministerstvech a ve sněmovně budou vaši spolužáci, kteří zdaleka nebyli tak chytrý, ale prostě pracovali. Jo, a tady to vlastně my můžeme, když se vrátíme k té Americe, říkat, že americký se nefunguje, ale prostě český se může furt fungovat. Tady pořád jsou jako dál udělat v této zemi, to nebylo jenom v 90. letech, furt můžete udělat fantastické věci, vyjet, studovat, dokázat to či ono, pořád to tady jako jde. Ale opravdu ty lidi, co na sobě makají, tím se to povede. Jo? Tím prostě jako čtěte a jenom jako apeluju, využívejte, co máte. No. No a ještě to člověk samozřejmě musí potom, jo, bacha na to, tady je ta filozofická fakulta. Jo, no, ale která je trochu problematická, protože tam jsou dobrý lidi, já tam mám jako rád takhle, ale jako je vlastně potom těžký, jo, jako to propojit s tou svou osobní zkušeností. Jo. A co skauti, že umíte ještě zapalit vohýnek, no, no, a naštípat? To jsou skauti právě, no, ale kdyby tady, jo, jako, že bohužel znám spousta hyperchytrých lidí, kteří prostě v Heideggerovi mě rozsekali, že bych to takhle ale. Já jsem nemyslel Heideggera, to jste asi pochopili z toho. No, ale Heidegger je taky důležitý, jo, to není, jo, prostě to není, že to není důležitý. Oni četli ty strašní Francouze, jo, prostě to jako to Saussure, jako mají v malíku. Jo? Jako já o tom něco vím, ale dost mě to vyděsilo, co jsem dozvěděl. Protože to jsou jako, jako advanced jako myšlenky o struktuře jazyka, myšlení. Jo? Jsou lidi, kteří jsou o tom dobrý. Ale vlastně už jako to ne... Jo, oni se zavřou do nějaký úlity a myslí si, jak oni jsou chytrý, jak jsou všichni úplně debilní. Což jako trochu mají pravdu, jo? Ale jako tím, že nic nedělají, tak jako do toho taky trochu spadne. Je, tohle, je to kočím taková jako hezká historka, vlastně možná na závěr trošku jako smutná, to úplně jakoby nesnižujeme. Já mám velmi dobrýho kamaráda Kena Malýho, který učil 2 roky zpátky v nás dokonce i kurz. Je to americký profesor, který na starý kolena se přesunul do Evropy, protože tady má kořeny. A žije teďka ve Vídni po Praze, kde má partnera. A Ken je přesně ten jako liberál, co celý život jako protestoval a je to expert na Heideggera, když už se o tom bavíme. Jo. A v těch 60. letech začal a vždycky to hezky vypráví, že byl ten farmářský synek a teď jako gay a tak dále. Wisconsinlový příběh jako krátce. A tam bylo vidět, že jako s Trumpem, on byl opravdu jako zlomený v tom, že něco, čemu věřil jako 40 let, najednou jako zmizelo v té volbě. A to je jakoby pro mě mnohem víc působivý, ač já bych, my jsme se vždycky jako přeli, protože já mnohem víc bych asi byla jako v Americe, jako musela bych drtit ty zuby trošku víc asi republikán než demokrat, ale on prostě je přesně ten člověk, který umí argumentovat, je ten celoživotní jako příklad, člověk, který prostě bojoval jako za práva a je to mnohem přesvědčivější. Ale pak zase... Ale zajímavý je, že já jsem úplně jako jmenuje se Ralph Young, napsal Dissent in America, bude tady v květnu mít blokový kurz u nás. A je to Dissent in America, je slavná kniha, to vyhrál nějaký ten Man Booker Prize a takhle. A je to přesně ten typ a byl úplně přesně takhle zničený. No, a to bylo... jako, kdybyste viděli ty e-maily, co jsem dostal od něj, jo, já jsem tam i byl na týdě. Jo, mi napsal taky Dark Times. No. Ale do toho jsem chtěla říct, že Ken teďka bude učit kurz, kdyby ho zajímal ten Heidegger v němčině na jako ve Vídně na univerzitě. A psal mi o tom, že má jako perfektní publikaci. A já jsem opravdu byla zlá a říkám, kolik lidí to zajímá. Říkám, no je nás 7, který se o tom můžeme bavit na světě. Ale to je taky fantastický, jako potřebujeme i tohle. No. Jako potřebujeme i lidi, co budou zkoumat Heideggera a máme, že máme 7 těchto chytrých lidí, protože mají dopad na další lidi, kteří to studujou. Jako zase úplně jsme nerozpustíme v tom, aby všichni studovali, nevím, zemědělství a... Ne, to jsem takhle už nemyslel. To já bych to tak nemyslel. Já jsem vám trošku chtěla zvednout náladu.
To se to moc nepovedlo. No, i ten pep talk nikdy nešel. To asi ukončíme jenom tím, že ten poslední dotaz byl velice trefný, protože vždycky, ať jakékoliv téma, jestli je to digitální média nebo dezinformace, vždycky jdeme k tomu, že se musí zavést nějaká mediální výchova ve školách. Takže jsme k tomu. Ale pozvěte se na to, Markéta Zezulková je jako fantastická akademička, jako mladá holka, která vystudovala kompletně v Anglii, takže má to srovnání a ta na to má granty a chystá to a ona udělala i jako výzkum, který mě jako fascinoval, tím mi to ani nenapadlo zkoumat, udělala rozhovor v rámci své diplomky. Asi se 100 lidmi, co vlastně pro ně znamená studium na vysoké škole. Jako to porovnala po celé Evropě, co to je, vychází to z toho, jako, že je čas dospět a že mít kontakty a tak dále, ale ta se věnuje mediální gramotnosti a chce na to dělat další projekty, takže a je to i taková, má to evropské srovnání, je super. Díky za to. Moc díky vám, že jste přišli, moc díky vám hostům a potřebujeme vám vyspívat nějaký.